jasný, končím, souku! Proč nejdeš do bovnic? A já nechci se nikam zabírat. Hlavně neděj zase si, že brečíš, ty tvoje bíle vyznáme, vole. Uvědomuj si, že on zase k tobě nevrátí. Přestaň si vymýšlet svoje nemoci. Nevymýšlím, tak toho dej. A můžeme aspoň ráno zavolat, až se vyspí jenom naposledy. Přijedu pro jeho věci a ty mi je vydáš. Bez se Adela poslala si to dneska. Běž k doktorům a nech se léčit. Adela už sleduje Davida na tom, na TikTok, na Instagramu. Tak se zachoval jako 14-letý parchant, který prostě neví asi, co chce. Honza zmizel z BIA. Už tam není, je to official. Rozešli se. Co se stalo, co se vlastně bude dít, jaká je situace a tak dále. Vojta mi dneska posílal jeden screenshot, který je jako věc, za kterou já bych se měl asi do konce života stydět, zcela upřímně. Adela si vymyslela rozchod. Adela se po několikáté rozchází s Honzou. Honza opustil Adelu. Adela veřejně řekla, že chce ukončit vztah s Honzou. Honza Adele řekl, že je konec. OK, což je věc, která mě bude asi pronásledovat do konce života a já se navždycky budu jako stydět za to, co jsem tady jako z toho vytvořil, OK. Což říkám na prosto zcela upřímně, každopádně vždycky jsem říkal, že to je easy cinkačka content a je to, jaký to je. Okay, každopádně dnes nastal ten den, takzvaně, který si jako lidstvo zapamatuje jako první svátek vánoční, aneb den rozchodu, aneb státní svátek, aneb nahrazení pohádek a tak dále. Okay. Dnes to vypadá, že tento rozchod je opravdu už jako finální, protože Honza dal omluvný storíčko, kde brečí a omlouvá se lidem, odebral si ji z BIA. Na TikTok streamu, odešel vodní, nespal s ní v jednom baráku, bytě, kdekoliv. Dokonce mi i psal a chtěl se mnou dělat rozhovor. Takže ještě jednou chat. Je vás tady 4600 za ani ne hodinu streamu, což je insane. Honza mi psal už ráno, někdy v 5 ráno, že chce dát rozhovor, že chce dát call, chce přijít na stream a říct tady prostě všechno, na co se ho zeptáme, prostě zodpovědě nějaký otázky, jo. Což byl jako hlavní plán na dnešek, já mám připravenou mé osnovu, mám připravené otázky, mám jako svojita sem normálně, jsme sestavili, vole, všechno, na co se ho budu ptát, jsem jako ready, actually. Jenomže Honza mi napsal doslova dvě minuty před začátkem streamu, že mu je extrémně blbě a že zvrací a že asi nedojde. Takže jestli přijde v průběhu streamu, nevím, nechci vám nic slibovat, napsal jsem to hnedka do titlu v moment, co jsem to věděl. Napsal mi, že pokud mu bude líp, tak se zastaví. A teďka jenom já bych vám rád řekl, jo, jak to vypadalo. Já spím, ještě jsem nespal, ležel jsem, jo. A najednou Vojta poslal hlasovou zprávu 3:59. A já říkám, co to já teď nevím, co tam říkal, doufám, že tam není špatného, jo. Kámo, já nechápu, co se to a zase děje, já jsem chtěl teďka spát a spálně jsem zapl stream té Borky určitě si vzpomeneš, jak streamovala Adela s ní, ta Nikis, je to ta, která jí pomáhala stěhovat. Jo a teď mi prostě Vojtas poslal 3 minuty hlasové, kde doslova spiloval ten tý, normálně mi to tam dropnul, všechno, co se děje, ty teďka ona jí tam dala reality check, pe bomby, já už to všechno nahrávám, už to mám ready, už ti to posílám na zásilkovnu, už to tam máš připravený, hnedka na ráno. Já říkám, ty vole, Vojtas, ty seš neskutečnej prostě, jako jo. Říkám, ve 4 ráno, ty prostě neuvěřitelný, jako zásilkovny, sorry, ne, jak se to jmenuje, balíkov, ne, jak se jmenuje, letecká, ne, jak se jmenuje ta věc, to, kde se posíle, úschovna, jo, omluvil se ti Honza za ty keci, ano, což je ten hlavní důvod, proč jsem jako si řekl, že je fajn, takhle, já bych s tím asi šel volat i tak, ale já bych se ho na to zeptal, ale ocenil jsem to, že jsem mu nemusel nic říkat a napsal mi sám, poslal mi hlasovku, že se omlouvá, že to řekl, že to nebyla pravda a já jsem mu řekl, že v pohodě, že to probereme, až spolu budeme volat, takže jo, omluvil se, sám od sebe mi napsal, takže to, ale hlavní důvod to samozřejmě nebyl, jo, to zase nebudu jako kecat, ale jako zapůsobilo to minimálně, že ho to jako napadlo samotného říct. Co nebyla pravda, to, že jsem mu platil za to, aby dělal dramát, prostě kámo. Takže tady to by mělo být intro toho, jakoby, co se tam dělo. To mi Vojta řekl, že tady se mám pustit jako první, ok? Takže víme. Každopádně chat, veškerý vlastně info o tomhle a všechny updaty jsem dával k sobě na Instagram. Jako pokud prostě nemáte follow na Instagramu, tak já už nevím, co mám dělat víc. Já dávám ty vole 8 storíček denně, dokonce fotím i sám sebe, fakt se snažím, ok? Mám skromné přání, ok? Dejte follow na ten Instagram. Mě to prostě vadí, jak se všem u mě směje. Mě to prostě, já tohle to... Co se tam píšou ty lidi? Nejezdí s ní, nekaž si svátky. Pleskni tou hrou do hlavy. Prostě lidi na TikToku. Klasicky úplně wildin, co to je.
Mě to prostě vadí, jak se všem u mě směje. Mě to prostě, já tohle to nemám ráda. No, zůstáváš tady. No jinak, čet, abyste pochopili ten lore jako takový, jo, ještě než to pustím. Já jsem tady stan Nikola, já nevím, kdo to je, jo, upřímně. Každopádně z toho, co jsem pochopil, tak ten lore je takovej, že vlastně ten manžel tý Nikoli nebo přítel, tak byl týpek, který na Adélu dělal nějaký protesty. On chtěl na ní dělat protesty v Praze, on pochod proti Šopalik Adél. A potom ho všichni označovali za pokrytce, protože jí pomáhal s stěhováním. Takže jim všichni dávali bídy, prostě jim psali, kámo, že jsou pokrytci a že si za tím nestojí a tak. Já jsem si říkal, kámo, co to je za lidi. Vypadá to teda tak, a teďka, hele, to mi říkal Vojta, já jsem to ještě neviděl, jo. Vypadá to teda tak, že ta typka, ta Nikola, měla celý tady to jako master plan, prostě kazma plán, jak dostat Honzu od Adély, že je pozvali k sobě na Vánoce a tam to celý otočila proti ní, což jestli je pravda, tak je insane. Jestli je jako pravda to, že tady to celý jako měla naplánovaný, tak to je crazy, to je vyloženě jako crazy prostě, to je hrozně ústý. Tomu masterplánu nevím, jestli chci úplně věřit. No tak je dost, je tam šance, že je to takový masterplán jako Adéla, když si chtěla půjčit peníze a pak řekla, že to byl vtip a že jsme debilní, že jsme to nepochopili, jo? Jako hele, možný je všechno, kdo ví, ale jako beru jako možnost, no. Čemu se směju? Já nevím. Já tomu nedohlumím už. Čemu se směju, má dobrou náladu, Ježišmarja. Má jednou dobrou náladu. Nic se posejte lidi. Jako. Tak ti přísám, že už já si vyhodím oknem, bo. Fakt jako. Já jsem ti udělal dobře hezký Vánoce, vole. A ty mě chci zase akorát nasrat, vole. Na to já se můžu pěkně zhluboka vy***. A sorry, že jsem prostá, já už mám zase nervy akorát. Co se tam dělo? Prostě, my jsme tady byli na streamu, já to zapnu po Vánocích, zapnu to v 12:30 ráno, otevřu si stream, celou dobu tam směju, že typka měla takhle před obličem daný telefon a měl jsem z toho hroznou prdel. A kdybych tam vydržel ještě 2 hodiny, tak tam byly hroty jak kráva, ty vole, proč jsem to nestreamoval, sakra, pane bože. Proč jsem ležel v posteli, to mohl být content hnedka. Už mě ty babičko přijali do skupiny. No vidíš, co jsem bylo? Jo, ti to ukážu. Počkej. Já nevím, to by vadí, že Honza pil? Tady ty to musíš sdílet. Nemám tradičně to hodně pije. Ale jednou za 100 let může pít ten kluk. No, jednou za 100 let, jakoby on pil doslova 2 dny předem a byl totálně jako sťatý, jo, ale jako jo, má pravdu, ale jako v posledním týdnu, ty vole, nevím, jestli by to, no, to je jedno v pohodě. Ale jemu není 60. Ale nikdo. Jako to hraje roli v tom. To nebylo, vole, hodně, když jsme úplně normální, proboha. Sice nevalí po zemi, nebyl nic. No, teď už jo. Teď už ano. Já si myslím, Aďo, upřímně si myslím, že jsem... Dělej, hej, už jsem prchal. Aďo. Kdyby byl v komatu, vole, dobrý, jak řeknu, že to přechal. No takhle celou dobu koukala na tom streamu, to jsem se hrozně smál, takhle na to koukala celou dobu, co jsem tady streamoval v noci, ano. Myslíš, že ho tady... No, jak tam sedí jak královna, ne? No ty. Aďo, udělal jsem ti hezký Vánoce. Královna. Tak proč to najednou ukazíš? Proč najednou jako, co se zase děje? Ale odpověz mi. Nic, tak chybí mi ten pes. Ale já to tomu rozumím. Já rozumím, že ti chybí a že chceš domů, ale proč se tady chováš z ničeho nic takhle hnusně? Počkej, to Adéla sedí někde na židli, říká, že jí chybí pes. Do toho tady typka na ní dává rant a Honza hraje sám se sebou hokej na klíně. Já moc co se... A to je právě ono, promiň, že teď do... Ten výraz! Já se poseru. Kámo, to je přece takový to, jako když jsi hrál se nějakýma hračkama v obýváku jako dítě a byli tam rodiče a teď si ti pojedla nějaká mega p*** s autíčkem a ty se otočila, viděla jsi to? Viděla jsi, co se mi teď povedlo? Tak to je přece Honza, který teďka doufá, že to viděli všichni lidi na streamu, co udělal s pukem, ty vole. To budu mluvit, ale to ale právě je, víš, ono, já můžu, to právě ono, proč tě lidi nemají rádi s prominutím. Jo, já jako... Prostě týpe hnedka z boku jí tam střelí, to je důvod, proč tě lidi nemají rádi, co ti jebe. A hele, počkej. Teď tam je 291 lidí. Já jsem fakt zvědavej, jak se bude měnit ten view count, protože tady začínají ty hroty. Počkej. O, můj odpůrce, řeknu to na rovinu.
pak dává mě najevo, že nejsi jiná. Pardon. A že jsi už... Co tam dělá? Pí. Odpůj. Ten víc, ADHD. Co řeknu to na rovinu. Pak dává mě najevo, že nejsi jiná. Pardon. A že jsi úplně... Jo. V pohodě, že ty jsi úplně v pohodě, ale když uděláš tohleto, tak si pro mě... To, co říkají lidi. Kámo, reaguje ten Honza na to, co oni říkají Adele, nebo na to, že trefil puk? Já vůbec nevím, co dělá. Na co se tak tváří? Jo, a nechci být zlej. Jo. Ale jako, když budu se teď už zastávat, tak... Honza má svůj svět, ty normálně by jeden mohl říct, že je to můj svět. Honza jako je hodnej, ale ty si pak... Děkuji. A promiň, jako Megera se chováš. Ano, ano, právě. Pardon. Vždycky za všechno můžu jenom já. Já to nemyslím vesle. Vždycky za všechno můžu jenom já. A kdo jinej? Kdo jinej? Kdo jinej? Ale teďko tentokrát jo. Je to pravda, ale... A to je fakt blbý vtip. Prostě, znamená, že můžu jenom já, Honzo. Tam bych stahovačná. Ale nemůžeš být stahovačná. Musíš si všechno vždycky bránit. Jenom moje chyba. Že jsem bych stahovačná. No je to pravda. Teď ti do nikdo nic nedělal. Já jsem řekl jenom. Ty vo, kámo, jak tam do ní jede, jebeti. Přestaň mě vytáčet. A myslím si, že ho nedělá. Já ne. V pár facek, aby ses probral. Budeš mě mátit. Pustíme si mňuzičku, ole! Na tom Honzovi jde vidět, jak už to prostě nechce řešit. Já myslím, že na něm už to je vidět hrozně dlouho, že už to fakt sere, že už to má plný zuby, že už jako vyloženě už to ztratil. A nebo že už ho to prostě nezajímá, víš, že už se dostal do taky ty flegmatický části, kde ona na něj zve a on jenom sedí a tak co lidi, nic nepocílejte. Zítra bude stream na Twitchi. Kdo komlátí? Když ty se mě nech taky už bejt, tady zůstaneš, se nechceš bejt a je to. Vidíš, co děláš? Honza s tebou chtěl jít domů. Proč si chováš zase jak píš***a? Honza s tebou chtěl jít domů. Nechce se mnou, tam nutit nebudu. A to řek kdo? Neřvi tady na mě. Ale ty... Ty kámo, to je extrém. To je extrém. Ty nechtěl, abys tebou jel domů. Hon, ty vole. Já tebe ne. Če, hele, ale mě psali, hele, jo, psali mi lidi, kde... Napsal mi několik lidí v noci, že bych měl být jako opatrný, co řeknu na tu Adélu a že bych to měl brát jako v potaz, kde ona minimálně jako v posledním týdnu fakt jako ukázala, nebo takhle, jako, to je to, co si mysleli jako všichni, jo, vždycky. To není žádný jako novej objev, který je teďka. Ale myslím, že jako v té hospodě se fakt potvrdilo, že ona prostě fakt jako absolutně není jako v pohodě, fakt jako není. Jo, že doteď si mohl říct, je to fakt jako... v té hospodě bylo fakt vidět, jak ona přepínala prostě co vteřinu a že to je opravdu člověk, který jako potřebuje nějakou odbornou pomoc, ta fakt není jako v pohodě, takže já se budu, jako takhle, já se tomu pořád budu smát, pořád z toho budu mít prdel, ale budu se snažit trošku jako nedávat jí vole tak zbytečný rant asi, protože asi bych měl být trošku víc schovývavý, jo, ale jenom jsem to chtěl jako zmínit hnedka na začátek, protože jsou jako lidi, kteří pořád mě připadl, že o tom jako nějak pochybujou, že jako jenom kráva, ale myslím, že jako minimálně v posledním týdnu se to fakt jako ukázalo, takže... Živé vole, tak se uklidí, co mám. A buď asi normální. Jo, teď jsi byla v pohodě, jsem se zase jako... Zase ti přeplou. Oh, tak ahoj. No teď jsi byla v pohodě. Teď se mnou nechceš být, když to vidím. Teď na mě přitomali pan prostý, už by to fakt začal tý test. Teď jsi to dělá sama před lidma, teď to vidím. Jaký seš to? Ne, nejdeš vůbec teď, vole, když se chováte. Já nejdu. Ne. To je jako nebejš se musel, tam se děláš srandu. Tak se pojď, jak se chováš. Jak se chováš ty? Vánoce slaví s tebou někdo celou dobu, teď se chováš zase jak kráva. Neslaví se mou Vánoce. Nežli tady. Já teď neřekl. Skočím po hlavě. Klid. Nebýt přestavit. Jak se chováš ty? Vánoce slaví s tebou někdo celou dobu, teď se chováš zase jak kráva. Se chováš zase kráva, prostě týpek, jak to tam tropne. Neslaví se mou Vánoce. Nežli tady. Okej. Okay. Já teď neřekl. Skočím po hlavě. Skočím. Klid. Nebych přestal mi vyhrožovat. Tak. Ty. Jen fakt pryčeš, abys mi vyhrožoval, už to mám fakt taky dělat. Tak hey, uklidni se! Ty vole, kámo, co těbe. On zase nastral, že už tě může hrát hokej a teď to pustil. Upustil páru, ty vole. Já mi nebudeš taky zmat. Hey. Pojď si zkusat tam o policajty.
co tam kam? Já jsem vsadím, že ono se vůbec nic neděje, jako jo. Já jsem vsadím, že se tam neděje vůbec nic, ale ona jenom prostě piští a vyšule. Vsadím se, že se jí ani nedotk. Uklidni se! Uklidni se! Dívej se na obraz, nic tam nedělá. Jo, na odraz. Uklidni se! Uklidni se! Hej lidi! Je konec! Já si... jak to sebral ten telefon? Počkej, tam stojí on? Nestojí on. Ne, to je ona, že jo? Nebo to je on? To je on v tom odrazu? To je tady stá, že jo? Hej lidi! Je konec, já s ní končím, co k***ově! To je perfektní tohleto. Perfektní. Živý předoskočil. Dobrý, jo. Tohle je dobrý. Tak. A tady to bylo jenom intro, okej? Okay? To není ten hlavní program. Sdělenou polohu. Tady to je teda první část. Čet, mně přišel kuřízek, ale já jako bych ho měl asi sníst, až bude studený. Na nějaká. To je dvě ulice vedle. Dvě ulice vedle, tak si mu dal špatnou adresu, tak obejdí dvě ulice a jsi doma. Tam nemůže do sleček. Tam nemůže jet sprej. No. Kámo, to je kopačka? Co těbe, jak rychle se tam spawnul na tom streamu, ty debile, i ve 4 ráno. Tak máš dvě ulice, tam jdi a jsi doma, ne? A si dám api, napíš, že si dám svojí... No, co chceš, prosím, povídej. Tak mluv teď před lidma, povídej. Ještě to mám slumit? Ještě trošku? Je to moc pořád? Takže co říká Vojta, počkej. Tady volá na telefonu, OK. Pojď. Ty se každýho bojíš, tak jestli se bojíš, tak... Jestli se bojíš, tak nemáme co řešit, ale jo. Čauky, Ivis. Kam mě se líbí, jak tady. O půl hodiny později už prostě je 700 lidí skoro. Počkej, nebo 600 teďka. Za chvíli tam bude litr, ti říkám. Moment. Doktora budeš mi po novým roce, takže Honza bude do novýho roka u nás. Takže se budeš chovat jako kunda? Co? Když bych nahlasoval, nejsem dlej. No, tak já... Co? No nedobáš se doktorovi, ale ty kdybys chtěla, tak si chováš normálně i bez prášku. No, jakoby... Tak jestli to... Nemyslím si, že se chová normální bez prášku, ale ona kdyby chtěla, tak by ten problém aspoň řešila. Nevím, jestli by se chovala normálně bez prášku, ale tam je čistě o té vůli ten svůj problém nějak řešit. Jo, kde ona prostě ví, že má problém, všichni říkají, že má problém, ale ona nechce ten problém ahoj, řešit. Děkuji, není to o tom, že bez prášku by se chovala jako podporu. To jako zase. Vybralo, děkuji. A někdy na to sám prostě nestačíš. No já si myslím, že jako... Hele jo, já do toho stavu nevidím, ale věřím tomu, že ten Honza má taky, víš co, má milion prostě věcí, co mě serou. Sralo mě to, jak si vymyslel tu píčovinu tak. Jako nevěřím tomu, že by jí neřekl, že má problém, který by měla řešit. Jo, řekl bych, že on je jako od začátku poměrně self-aware. Na rozdíl od toho Davida, ten mi moc self-aware nepřipadal. Jako věřím tomu, že to je jako diskuze, kterou doma museli mít prostě, jo. Ale můžeme se ho na to zeptat, jestli třeba přijde, takže... Takže tak. Neumíš, tak jestli to neumíš, tak jdi do Bohnic, oni tě tam zavřou a vyléčí se. Ale nemusí být vám nic líto. Takže Adelo, já ti udělám. Já jsem se prostě snažil. Já ti udělám hezký Vánoce. Všechno dobrý. Ty mi nejdřív vrať to, co mi dlužíš. Pak mi pojď něco dalšího. Já když ti píšu o to, abys mi vrátila moje peníze, které já jsem dala do tvý skurvení dodávky, abych tě odstěhovala. Drž hubu. Abych já tě odstěhovala. Tak ty mi řekneš, že nemáš. Že si musí zaplatit nájem a pičoviny. Já vím, jestli to nezaslovím, já to vím. Hej, děkuju. Ale Adelo, mě to vůbec nezajímá. Mně to ale fakt připadá, to je prostě jedna ku jedný, jak s tím Davidem. Oni se rozhádali, on odešel a nějaký lidi ho ubytovali u sebe
aby ho savenuli. To je jedna ku jedný úplně to samý. Fakt, že jo, stejně jak prostě na začátku roku, to připadá, kdyby to bylo už tak 5 let dozadu, on se vrátí k mamce, on to říkal, no, že se vrátí k mámě. Nic takového říkal Honza. 9 měsíců, no, tak za 9 měsíců znova. A zase řešíš nějaký skurvený peníze. Jo, teďka. Však to je u té typky, co jí půjčá tu chatu. Ne, to není ona. Ta z té chaty měla ty duhový vlasy a všechno. To není ten samý člověk. To není ta jezínka. Ne, to je někdo jiný. Ty fakt nejsi normální, ty vole. Tak, děkuji. Tak si dělej, co chceš, mi to jedno. Hele, skurvila si nám večer. A víš co, ne, neskurvila vlastně. Neskurvila. Akurát si tady měřovala v paneláku jak píča. Zítra za mnou... Čum, zítra za mnou přijde. Když si pana koušnice máme, je to jedno, já tady mám pivko. Je to jedno, já tady mám pivko, přesně, je Honzo správně. Jo, a ty si myslíš, že ta domácí vole za mnou půjde, vole, a řekne mi, no, tak to já se tím, vole, já jsem nevěděla, že nějaká půlcová vole tady řvala. A myslíš si, že se s tebe posere? Ne. Ne, nedáš mu nic. Ne, já už tě mám plný zuby. Nechceš se hádat? Tak proč si dělat? Jo, ty se mě bojíš. Tak to jsem ti ještě neflákla, vole, aby ses mě bál. Pičo, kámo, Vojtas mi říkal, ta Nikola je fakt jako rázná. To jsi si neviděl, tak to uvidíš. A říkám, co to kurva znamená. Už vím, co to znamená, co ti jebe. A věř mi, že už mám trpělivost s tebou na kraji. A to si zavolej policajty, zavolej si policajty, co chceš, mě to uprdele. Vyhružíš, ty kundo! Je to jedno, vole. Co teda po mně chceš, proč voláš? S Honzou mluvit nebudeš. Vůbec to neskoušej. Protože... Ne, nepřijde si pro dárek. Dárek, aha. A už je ráno? Už se vyspal? Já teda nevím, že by se vyspal. No, koukej si na jí, vole, barák, kam patříš, vole, kam domů, vole, a nech mě bejt. A on to mi furt nepiš, protože to se stejně koukám já. Takže máš smůlu, protože já mu ten telefon nedám. Protože ty tvoje manipulativní techniky, vole, zase rozjíždíš. Já ti něco povím, jo? A to je moje poslední slovo. Kdybys ho milovala, tak si k němu nechováš tak, jak se chováš. Ty typce 23? To je jako o rok starší než já, jo. Když to nedáš bez prášku, tak jdi do bohnic. Ty pičo, ale dává jí dobře. Pejsek tě potřebuje, tak se začni chovat. Pejsek tě potřebuje, se začni chovat. Jaký rant. No, ano, tak jako sama uznáváš, že jsi jebla, tak se začni léčit. Ty vole. No. Vánoce už byly, Adélo. Vánoce už byly. Měl jsem hezky zkazila. Víš, co říká Honza, že je měl hezký, ale že ty jsi mu je zkazila. Zase svým schováním. Váží si toho, že jsem ti dala najíst? Škoda, že ji není slyšet, ty vole. Ale měla. Přestaň se furt vymlouvat, že si neměla. Tak kuchyň, Adélo. Přestaň, bole, už se vytáčíš. Ta kuchyň je normálně plně funkční. To, že se tobě nelíbí, neznamená to, že nemůžeš vařit. Máš plotinku? Máš. Přestaň, ti říkám. Ty si myslíš, že vole, já jsem měla vždycky všechno? Že jsem měla sporák nebo tak? Ne. Ty jsi začala na sociálních sítích, neumíš se vážit peněz, vole. Furt rozhazuj za píčoviny. Přestaň mě srát, ty vole. Fakt nemám na tebe náladu. Končím vůbec, Honzo mi nepiš, vole, protože ti se jiné vody píše. Až se začneš chovat. Až bude ráno, tak se napíšete. No, a začít se chovat. Ale dárek, se rodina dárek. Ten dostal i u mě dárek. Ona nedokáže být sama, ne, nedokáže. Ona podle mě, jako takhle jo, pokud jí nezavřou někam do nějakého blázence, což by mě
jako nepřekvapilo, ale já si myslím, že oni asi nemůžou, ne? Pokud nedostane nějaký jako podnět vyloženě k tomu. Tak jim můžu jen tak sebrat prostě. Já si myslím, že prostě si najde novou jako oběť, která tady to zase bude tolerovat chvíli. A prostě bude další epizoda, dokud ona to nějak nedomrdá, aby ji sebrali. Jo, já si rád nemyslím, že prostě za chvíličku ahoj, bude nový týpek. Ahoj, děkuju všem za vaši. Já bych toho Brunclíka chtěl spojit s Adélou. Kámo, ježiš, tyhle, to by bylo tak dobrý, tyhle, tak dobrý. Hele, jsi na celém streamu. Ta-ta-da. Tady koukám, vole, volám s tebou. Takže jestli nechceš o stream, tak už toho nech. Posrál to, Adélo, zase se to posrál. Ale ty si myslíš, že léky ti pomůžou? Ne. Tenkrát. Kdyby jsi ho miloval, tak si k němu takhle nechováš. A ty ho furt jenom psychicky terorizuje. Já si myslím, že ona, jako víš co, ona si to podle mě ani neuvědomuje, protože to není dost chytrá. A ona podle mě nemiluje jakoby tu osobu. Ona jenom má ráda to, že nějaká osoba s ní je. Jo, víš, že ona miluje možná tak ten vztah jako takový, víš, ne jako toho člověka, ale ten fakt toho, že ten vztah je, nevím, jestli dává smysl, co se snažím říct, ale to si myslím, že je jako to, co ona říká, že ho miluje, že jo. Přestaň. Ne, ty pičo. A jo, ne. Jo, najednou máme všem pravdu. Jo, a proč to teda veřejně nepřiznáš, že ty jsi ta krysa, která se k němu chová jako odpadu? Najednou máme všem pravdu? A kdyby byl kurva. Furt zase napadne na... Kámo, jaký rant jí dává, ty vole. A já bych ti takovou flákla, aby ses probrala. Bojí se mě, tak se nemáme o čem bavit na tar. A je prostě vytípla. Sorry, zastup. Konečně se našel někdo, který dokáže mluvit tak, jak ona si zaslouží. Ale já si k ní takhle chovám. Nevíš co, ale tady to říká ten Kopačka, je pravda, ale ono s ní dokáže mluvit víc lidí tak, jak si zaslouží. A ten problém je, že ona nikdy nebyla jakoby donucená s těma lidma mluvit. Protože ona vždycky ty lidi může bloknout, vole, zabanovat si je, odpojit je a tak. Ale teďka ten Honza je u ní doma a ona s ním musí mluvit, ona nemá na výběr, že jo. Ona by jinak vždycky zdrhla. Já věřím tomu, že je plno lidí, kteří jako by s ní dokázali mluvit, ale neměli tu možnost, teďka musí. Říkám, jakoby já se omlouvám, protože já jsem nechápal tady ten váš plán, je dobře, že jste to nikde neventilovali, je dobře, že jste to udělali takhle, já to teďka chápu, takže... A ty si myslíš, že kdybych to demonstrace to byla prostě chyba, to si budeme, jo, ale... Jakoby kdyby to ventilovali, tak to nevíde, ne? Tady to, co teďka se snažíte dělat, aniž byste museli, je prostě od vás hezký. Hele, my jsme to upřímně s nic než pravda. Ahoj, děkuji všem za vaši. Co já si teďka myslím, Adela je teďka schopná si něco udělat. Není, já ti povím. I když zase na druhou stranu, ona je, vlastně ona se miluje, jo? Ona miluje jenom sebe. Tak, ano. Není ale... schopná si něco udělat, to ti přisám na svůj život, že ona není schopná. To si úplně nejsem jistý. To si nejsem úplně jistý. Ona podle mě pro tu pozornost by toho schopná byla. Víš, proto aby ty lidi se o ní začali starat a mohla by říct, že je na tom opravdu tak špatně a že lidi... Já bych čekal, že něco taky udělá. Ale jako nechci dělat analýzu mentálního stavu něčího, jo? To zase úplně nechci, ale věřil bych tomu, že to je schopná. To si zase... Víš, tady to jsou takový ty věci, které si řekneš předtím, než se opravdu něco stane, jo? Ona toho určitě není schopná, no jo, ale co když je? Takže tak, no. Co budeš teď dělat, když se rozešli? Asi na pracák jdu, já nevím. Já. Protože člověk, který o tom dokola mluví, že si něco udělá, se nikdy v životě nic neudělá, to si pamatuju. No. Ale děkuji. To bych byl velmi opatrný. Já jenom doufám, že ten Honza si uvědomí, že to je fakt pro něj. Kolikrát to tady bylo? Nová šance. Kolikrát to tady bylo? Xkrát. Ale hele, jsou demonstrací, to jsme měli z nic než pravda vymyšleno, jako byl to jenom nápad, já jsem se lidi ptala, blablabla. Nic než pravda je dement. No, já nevím, vole, já jsem ho viděla dvakrát, taky jsem za ním byla, no ježiš, to zase nemůžu říkat. Připadá úplně wild, jo, jako už jenom ta,
nápad dělat prostě demonstraci v Praze proti Adele, co to znamená? Prostě jsem za ním, můžeš. Taky jsem za ním byla někde, kde byl, jo, taky jsem mu pomohla. Já pomůžu každému, když můžu. Sama mám piču, ale pomůžu. A já vím víc věcí, než osobně, no počkej, to zase nemůžu říct, ale v posledních doběch, 14 dní zpátky mám víc věcí než sám ty, jo. To ti povím. No, píš mámě. No, ale nepíš vůbec ne, Adele. Mámě. Jestli... Honzo. Ne, uvidíš sama. Počkej, napíšu na tom. A Honza by měl zavolat jak mámě popřát jí hezký svátky. Oni já jsem si s ní psal dneska. No, ale zavolej. Teď... Kdo se chce připojit? No. Kdo připojit? Já to nebudu připojovat. Ale nic, já jsem jenom chtěl vyřídit tady to, já jsem sem fakt skočil na skok, říkám jakoby dobré, Honza ať si fakt uvědomí, dá si podat proti, myslím si, že tam pro bude fakt hrozný minimum. Každopádně, tyka má fakt opravdu jedinečnou šanci, když vy mu pomůžete se tady toho zbavit. No, doufáme v to, že si to uvědomí. Ale když ne, já proti tomu nic udělat nemůžu, už víc. No, jako upřímně. Ježiš, tyhle, teď bych tak hrozně rád něco řekl, ale nemůžu to říct. Ale jo, no, to je vlastně všechno, co mohli udělat, udělali a pak už to je na tobě, že? Akorát budu za svini u ní, ale to mi jedno, ale doufám, že si to uvědomí. Co udělal Chonkers? Co? Co doufám, udělal? Doufám, že konečně lidi ví, proč jsem všechno tohle dělala. A... Doufám, že u nás zůstane, dokud bude moc, no. Tak to je. Říkám, jako já jsem taky teďka trochu požil, jo, jakoby všichni jsme ve stejné náladě. No, jasně, no. Ale my jsme měli tři flašky, pak udělat cenu a my jsme tři zlevy tak rychle, vole, že to není možný. Viď? Je vlastně dělali klidně dvě. Takže děkuju za dárky, ale nemusíte to posílat, to jako... Sorry, a ten Honza je fakt těž případ? No, jako je, no. Je, jako se upřímně, já mu to řeknu, i když tady si budem volat, jo, ono má, je, není to žádný jako sluníčko i nevinný člověk, jo, to já se vůbec jako takhle zastávat nebudu, já říkám, mně jako není líto ho, není mi ho líto, jo, není, ale jako pořád, hele, hráli jsme spolu hulko, byl fajn, jo, jako se mnou mluvil vždycky docela fajn, jediný, co mě sere, je to, jak... vypadla z ní ta píčovina, že mu platím vole za to, aby dělali drama, prostě to je kokotina. Ale jako jo, těch možností odejít už měl před půl rokem plno, to je prostě... Já jsem chtěl jenom nasrát na délu, že prohrávala. Takže... Ale takhle, nenechte si zkazit ty svátky, užijte si večer, protože ten ještě nekončí. Nejte si zkazit svátky. To říká potom, co hodinu předtím tam Adela vyšilovala jak posedlá démonem, ty vole, jo, pojď, ještě se to zachrání určitě, no. Jasně, no. A já jakoby říkám, pak si to užijte, Honza, ať to užije, zkazit nějakým takovýmhle dementem a přiju vám krásnou dobrou noc, hodně zábavy. Dodatečně hezký Vánoce, i když už je po, ale tak víš jak. Děkuju, já si to jsem vážím, ráda, jsem ráda, že víš jak to bylo, to je důležité. Teď už to chápu. A uvidíme, jak se Honza rozhodne, doufám, že to bude dobrý. Protože on moc dobře ví, já jsem to řekla i před Adelou, když tu byli, že Honza má dveře otevřený. Adela moc dobře ví o konverzacích, který si dostal. A to není všechno. No, ticho, jo? To se neví. Ale domluvíme se, uvidíme co a jak a doufám, že to všechno vyjde. Já doufám, že se Honza sebere. Omluje se, nebo prostě... Já se podívám, jestli mi psal od té doby. Myslím si, že ne. Ne, ani si nezobrazil zprávu. Dojde s prosíkem. Teďka jsem jim psal, neboj se. Ale mamka tě vždycky vezme zpátky, je to tvoje máma. Já vím. Jo. A miluje ho hlavně, víš co? Je to její syn. Máma miluje své dítě. Prostě. Takže. Tak nás jo, je tu 8 celá rodina. Co? A tak jo, tak dobrou noc. To jsme měli k večeři. Čili hlavně, až budete koukat na YouTube záznam, tak se musíte koukat jakoby každý z jinýho telefonu, ať je víc z reklam, jo, jinak jako to nejde. Čus, Vojto. Jo? Představ si, že jednoho... Vojta spíše si k ním, ať dají odběr. Jo, tak máte dát odběr, prej. To, mě to vždycky funguje, když řeknu, ať dáte odběr. Hodně lidí dává odběr, tak můžete dát odběr. Kdy sucho, šourama. A blízkej se rád s chlebem.
Ne, normálně, hele, řízek, polívku, hovězí vývar, tažený řízek, bramborový salát, jednohubky, chlebíčky, no, cukrový všechno. Já jsem mamce vysvětlovala Adéla, Lorče, já jsem to tady říkal v noci, potom co jsem přijel ze štědrovečerní večeře od rodičů, kde moje máma v průběhu večeře a rozbalování dárků dělala reference na Adélu. Prostě řekla tátovi, aby si nestříkal, vole, parfém do podpaždí, že to je jako na krk, že jo, a tak, aby neudělal to, co Adéla, že si dala oční stíny na rty. A já jsem tam úplně seděl a říkám, kámo, to je fakt v prdeli, prostě co jsem to provedl, ty vole. A táta mi koupil Brunsvík pivo, protože řekl, že mám kámoše Brunslíka. Já už doma nemám, doma není bezpečno, prostě ti říkám, já jsem v hajzlu. Prostě tak, jak to má být, víš co? Hele, na vás. Tak jo, ahoj. Já zdraví na vás. No ty už tam toho moc nemáš. Spíš sám je, jo. Typka vyschýzovaná, ty vole, odjede domů, je úplně v prdeli, nemůže najít byt, neví, kde bydlí. A Honza, na vás, panáček a hraje hokej, prostě, to je pravda. Ale dobrou a čau. Ahoj, ahoj, ahoj. Aha, to je konec? Ahoj, Vojtas. No jistě, Vojtas celou dobu tam byl. To je frajer. Lidi, co blázníte, kolik vás tu je? No, vůbec to nejštím. Ne, já to jdu zapravu. Ne, nebudeš nic zapravu. Jo, stream? Jo. Ale Adelu nebo. Adela není u mě. Vysvětlení, co chcete vědět, když jsme to řešili. Díky, dobře si ji naložila do toho telefonu. Tak co s ní, vole, když se umí chovám? Fuj. Co za svůj? Myslíš si, že Adéla zase vypíče Honzu, že měl malý p*** stejně jako Davida? A nevím, jestli úplně za p***, ale bude si zase vymýšlet jakýkoliv nesmysly, aby ona vypadala jako ta dobrá a ten její bývalý přítel jako ten nejhorší člověk na světě. Takže jí určitě psát, mlátil jí, má malý p***, neuměl šukat, nikdy mě nepotrhl, jsem stále paná, vole, srostla mi opět panenská blána, teď si najdu nejlepšího chlapa, je to nejlepší chlap na světě, miluju ho, budeme spolu do konce života. Jo, to je milion, to tam doplň, co chceš, víceméně, jo, to je furt to samý. Jo? Čum, já to nestíhám zase, vole, pest. Čau, čau, čau. Nikis mi to pošle, nebo jej to pošlu. Já, hoste. Jdeme na další part. Jdeme na další part. Ok, takže tady už volá Nikolas Adelu, je to o 15 minut později 600 lidí tam je, ok? Tam to bylo nějakých 3.55, 3.45, něco takového. A teď je 4.11. Pojď za stream. Ahoj, ahoj, tlustice. Děkuju, že jsi dělala můj stream. Adel? Ano. Víš, že jsi to poslala úplně? Správně, Honzo. Jiný dej. Já to vím, ale já to chci napravit. Jo, to ty chceš vždycky. Já tě nechci ztratit. To je blbý, no. A nechci dělat tady před lidma už víc scén, už to stačilo. No, mně už to taky stačilo. Já vím, ale já ti chci pronajmout tu kancelář, abys měl ode mě klid. Jo, kámo, to mi říkal Vojtas, no. Říká, slyšel jsi o té kanceláři? Já říkám, jaký kancelář, jo? No, ona mu slíbila k Vánocům, že mu pronajme kancelář, aby tam mohl streamovat, aby ho tam neotravovala. Říkám, to je jako real dárek, že ti prostě řekne, koupím ti kancelář a nebudu tě otravovat, prostě. Myslíš si, mi jaká kancelář pomůže? Pomůže, protože nebudeme v tom bytě spolu. A nebo, hele, mě napadá ještě řeší, který je zadarmo, rozejdete se a nebudete spolu už vůbec. To je úplně nejlepší třeba. Furt. To já bych tam musel být 24/7 tý kancelář. Klidně, já to budu... Jo, klidně, jo. Jenom hlavně, ať s někým jsem. Platíte pro nájem, taky mi jedno, jak dlouho tam budeš. Snad to mám nahraný, někde tam říkala, že teď vydělává 40 tisíc. Vydělává 40 tisíc a platí pro nájem v Praze za 25 a kupuje si úplný kokotiny ještě k tomu. Aha, to je mě dobrý. Slyšíte? Zase jemu to budeš vyčítat, Adelo. Nebudu, už ne, já už fakt všeho mám dost. Já už prostě chci, aby byl vždycky zaplacený nájem všechno a je mi jedno, kdo to bude platit. Tak to je pěkný kec, kámo. Pronajme kancelář a co se stane, vole? Je to moje kancelář, já jsem na smlouvě, já ji platím, ty mi budeš poslouchat. Jako vždycky. Official Shopolik Adel. Můj vánoční stromek a dárečky pod ním od Ježíška. Ozdoby jsou dokola. Před 45 minutami.
Tak očividně Adéla dělá, že se nic neděje, to je hodně cool. Mlží takzvaně. Víš, že Honza do mě v té kanceláři bude mít pokoj. No co je na city? No. Nehraju na city, ale... Ne, nehraju na city. Podívejte se, každý skoro youtuber má svoji kancelář a nemá to doma. Můžu se tě teďka v klidu na něco zeptat? Počkej, já jsi tě navíc nahlas. No, ty jsi. Já jsem vám jak vypravený, jsem ještě odlíčena. Jo, to je největší problém, ano. Přesně tak. Já jsem rychle byla Honza streamuje. No, nevypadá moc fresh, co si budem. Má dost. Ale jak se to pomíní, já to nedám, já se o tom nedokážu bavit. Pojde. Mně fakt je zlé a nedokážu se o tom mluvit. Co vlastně spustilo ten včerejší? Já ani nevím. Že ona se začala tvářit jako kabus a řekla, že chce domů. Pustíme si! Zvedla se a začala tady řvát. Jo, začala tady řvát, jak ten dá, no a... A už se bylo. No je fakt, že Honza teda u sebe měl včera telefon večer, ale jsem mu říkala, ať to s ní neřeší. Pak jsem jí ven nechla powerbanku, protože ji měla tady. Tak tam mě prosila, ať může k nám domů. Čo je kakabus? Já nevím, ale říká se to, když se někdo tváří jak vocas. Ne, se, ale už asi nemůžu, no. Já nevím, jestli chce dát šanci, určitě. Nechceš! Já nechci, aby začal chodit těm psychiatrům. No, může tak, chtěl, správně. Můžu chodit k doktoru, ale já jsem mu řekl, že... Musí to udělat kvůli sobě hlavně. Tak, no. Nejen kvůli sobě, ale ano. Jo, už není šopa Honza, už je Jan Kulas official. Honza má boss, dokud tam jsou ti přátelé, jakmile s ní bude sám, tak to je zpět. No, jako jo, no, on byl ostrý jenom, když byl ožralej, anebo když tam byl někdo s ním, že jo. Se zašli, jo. Se, podívám, mám jiný jméno, nemám to v bio nikde. Ne, asi. Přesně taková ta klasická holka, která se rozejde s... Nebo holka, to je jedno. Klasický člověk, co se rozejde s partnerem a vymaže hnedka všechny fotky z profilu. Já vím, co takových lidí, já to musím dát všechno v kvůli vybralo. Dobré, já to nechám otevřený, kdyby náhodou tam něco padlo zajímavý, jo, jdem zpátky k tý Adéle. Ještě psa. Můžu se tě se teď v kvůli zeptat? Ano. Proč se zase zachovala tak, jak se zachovala? Já nevím, co mi ruplo v palici, já prostě potřebuji už ty prášky. Fakt, já přísahám, že bez těch prášků já to... A proč nejdeš do Bohnic? A já nechci se nikam zavírat. Jo, a ty si myslíš, že to nepotřebuješ? Potřebuji ty prášky, já vím, že Ne, ty nepotřebuješ prášky, ty potřebuješ léčení. Protože když s tebou Honza bude, tak ty to zase vydržíš den, maximálně dva. Ale ty budeš kanceláři mimo byt. No, ale ty mu zase budeš zakazovat tam chodit. Typka droplá poloviční pelíšky referenci hnedka uprostřed ty vole konverzace, hnedka po čtyřovečerní večeři, ty vole. Nebudu, já si budu streamovat ve svým... Ahoj, zdraví tě kapovole. Tipla bych si, že Adéla už hledá nového partnera, oběť na seznamce. Je to možný. Já bych se reálně nedivil tomu, že Honza si přijde pro věci a už tam bude nový týpek. To je možný, no. Děkuju za 100 korun. Vítě, sama. Všichni na internetě tě znají. Víme, jak to chodí. Kámo, mohla by udělat, že bude live swipovat na Tinderu, na TikToku a my řekneme Brunslizovi, aby šel taky swipovat na Tinder a potkali by se tam společně a mečnuli by se vzájemně. Kámo, ježiš, to by bylo tak dobrý, ježišmarja, já jsem tak dobrý scénarista, do prdele. Já bych vymyslel tak dobrý content, ti říkám. Jo? Tady neposledám v klidu. Ty furt říkáš, že ve svém bytě, pokud já mám dobré informace, Honza je v té nájemní smlouvě taky. A tak to není ve svém bytě, ale je to ve vašem bytě. Uvědomuješ si to? Teď už jak to říkáš. Aha, teď už jo. Ale zase ti to musím říct já. Kamarádko, já ti něco povím. Tobě je 30 let, mně je 23. A ty se neumíš chovat jako dospělá žena. Čiže, proč jste psali, že ta Nikola je hyena pokrytec? Já bych to neřekl úplně, ona akorát ukázala, že měla master plan. Vůbec. Já nevím, já si prostě nebudu rozčilovat. Víš co? Hlavně neděj zase, že brečíš, ty tvoje bílé vyznáme, vole. Na to ti se repes. Neposílejte to vedle, já to nechci. Já nevím, děla, jak se to vypírá, tak si to vypru klidně, mě už je to jedno. Vysek, okej. Víš co?
Vy jste to poslala Čechové. Proč jsi chtěla sem ke mně? Tak mi to řekni proč. No. Chtěla jsem, abys vydala fatku, abych se probrala. Jo, já ti přes obrazovku nemám dát facku, a když jsem ti chtěla dát venku, tak si mi řekla, že se mě bojíš. Jdeme koukat už. Už žádný alert mě nevyruší. Jsi přísná? A ty si myslíš, že s tebou se to dá jednoduše? Máš tebe respekt. A ty si myslíš, že já budu skákat, jak ty pískáš? To jsem dělala jednou a kam jsem to dopracovala? K tomu, že jsi mi určovala, s kým já se můžu a nemůžu bavit. A to byla chyba? No, ty mě nebudeš nic určovat, na to zapomeň. Na to jsi malá holčička, jako. Už neříkám radši nic. No, to by bylo dobrý. Takže kámo, ona prostě zase hraje tu oběť, to je úplně únavný, vole. Ona vždycky prostě začne ze sebe dělat chudáka, jak kdyby nebo něco. Máš na srdci, můžu to vypnout, jo? Mám na srdci, posílala jsem to, co ti mám víc říct, jako omluva nestačí, tak co mám víc říct? Děkuju, Lotrando, děkuju. Uvědomuj si, že on zase k tobě nevrátí. Tak co řekne? Aha, no, to jsem si nezapomněl, no. Adel, za poslední 3 dny, co ty si mi dělala za scény? To mi v životě žádný člověk nedělal. Já moje doporučení pro tebe zní. Jako od člověka, co tě nějakou dobu zná. No a teď si vem, tam je jediný štěstí, že tadycto bylo ve 4 ráno. Kdyby tadycto bylo dneska, tak ve 3 odpoledne, tak je tam třeba 20 tisíc lidí, ti říkám. Já bych se vsadil, že tam bude 15-20 tisíc lidí na tom TikToku za ten rant, co tam dostávala. Já nenechám toho psa bez mě, chápeš to? Ach, ty jo. Tak furt, v tom případě furt budeš takováhle. A není ti pomoci. Já budu docházet k doktorce. Ne, nebudeš. Možná 2 dny. Sama si docházet nebudeš dneska. Tak stejně musím začít zase něco dělat i s těma záchvatama. Jo, jasně, určitě začne, to je jasně. Žádný záchvaty nemáš. Přestaň si vymýšlet svoje nemoci. Nevymýšlím, tak toho nech. Tak se mnou nebáv, vždyť já tě tady nepotřebuji. Já se nechci hádat už. Aha. Tvoje záchvaty jsou hraný. To stejný jako všechny tvoje alergie. Děkuji za nahlášení. Co? Děkujeme za nahlášení. To stejný jako všechny tvoje alergie. Děkuji za nahlášení. Ano. Waffling. Gratuluju. Ale Aďo, ty máš alergii na česnek, viď? Nemusíte mě nic posílat. No má, ona ti neodpoví. Adel, máš alergii na česnek, ano nebo ne? Podle mě jinak je to, že ona si kvůli té šájně vymyslá, že má taky panické ataky a proto začala dělat ty přehrocené scény. Jakože to je herečka, jo? Já nevím, víš co, já nechci říkat to, že si vymýšlí nějaký své psychické problémy, já tu její diagnozu neznám, že jo, Bůh ví, co z toho je prostě pravda, ale tak nevím, jako herečka je dobrá, co si budem, jo, vždycky to brečení s těma suchýma slzama, to jde, to je hodně dobrý. Já jsem Česnek. Pulcová! Ona s tebou nebude mluvit, ona zase je debil. Pulcová! Já to vypnu a bude klid, neuslyší ani Honzu. Odpověz, máš alergii na česnek, ano nebo ne? Se mi na to jako ptáš, já nechci, abyš po mě někdo řval. Nikdo po tobě neřve. Já po tobě ještě neřvu, kdyby jsi slyšela jaká řvu, vole, tak by si se zesrala na místě, takže odpověz. Máš alergii na česnek, ano nebo ne? Já ho předtím dávala před několika roky do pusy, tak mi vadil. Máš alergii na česnek, ano nebo ne? Co znamená, dávala jsem si nebo... Ok, to zní hrozně, když to teď řeknu mimo kontext, ale tak mi vadil znamená co? To není alergie. Co? Měla jsem. Jakoby, hele jo, zas, abychom byli zcela upřímní, jo, alergie přichází, odchází, jo, já jsem taky neměl alergii na kočky a psy a teď jí mám, bohužel. Takže jako... To by teoreticky bylo možný. Ne, že bych ji to věřil, ale teoreticky by to možný bylo. Že najednou nemáš, dobře. Já nevím. Tak v ostatním nelži, se svýma nemocema, alergiema.
Aha. Víš, kolik lidí na světě je vážně nemocných? Víš, kolik lidí na světě má panický ataky? Okay, měl opravdu zájem. Kolik lidí na světě umírá? A ty si furt musíš vymýšlet svoje nějaký nemoci. Ukaž mi jeden papír, kde máš napsaný všechny svoje nemoci. Ani jeden papír nemáš, protože všechny ty papíry, co jsi měla, tak jsi ztratila. Žádný papíry nemáš. Tvoje papíry od auta a od čeho jsou u mě, protože bys je sama ztratila. Sama jsi mi to řekla, je to pravda? Ztratila v tom malé bytě. Ztratila, je to pravda, víš? Proto je máš u mě, že? A když po tobě chci vrátit moje peníze, tak mi vydíráš, že mi zavoláš policajty, je to pravda? Ti je dám, já čekám na výplatu. Je pravda, že když jsem chtěla po tobě moje peníze vrátit. Protože já čekám na tu výplatu. Je to pravda. Kámo, to je opravdu crazy, když to vezmeš. Já už jsem o tom mluvil asi minulý týden, jo, ale ona měla vlastní byt. Měla docela slušný příjmy, jo, nebo docela měla, říkala, že měla 80 tisíc a víc. Měla peněz jak sraček. A za rok, za jeden rok zvládla rozchod, nový vztah, znova rozchod, přestěhovat se do Prahy, platit 40 tisíc za měsíc, když pomalu nemáš prachy, nechat se vyhodit z toho bytu, jít do jiného bytu, kde platíš 25 v době, kdy máš příjem 40. A to já se vsadím, že u ní to není příjem, ale obrat. Jo, já se vsadím, že to bude jenom obrat a tam nepočítá pravidelný měsíční výdaje na pojištění a blablabla. A platí 25. Ta za chvíli bude na ulici, ti říkám. Jak se ti tady to povede? To je, jak finančně gramotný musíš být, abys udělal tohle, ty vole? A dělo nebo ne? Oni ojebali o 50% nižší cenu za dům, co měla prodat kvůli Praze. Hele, ale zcela upřímně, jako, je to její chyba nebo její chyba? Jo, já si myslím, že jí ojebali. Já si myslím, že jí dali nabídku a ona na ní kejvla. Jo, jak jí jako ojebali? Jestli jí dali malou nabídku a ona řekla, jo, to je dobrý, no tak to je problém, že jo. Jako, to za toho nemůžu. Děkuji domyš za 3 měsíce. Je to pravda? Když jsem chtěla, abys mi vrátila moje peníze, za který já jsem půjčila si auto, abych já tebe odstěhovala. To mě taky zajímalo, hele, kde ona vzala ten barák nebo byt, co měla? Máma jí ho koupila. Mi chceš říct, že ona dostala od rodičů byt nebo barák a ona je poslala do prdele, začala je píčovat a kámo, to je neuvěřitelný. Nešli jste dezinfo, dostala ho, protože ho sestra koupila za 300 tisíc. OK, chat, já upřímně vůbec nevím, takže jestli na to koukáte na YouTube, tak mi to, když tak napište třeba do komentářů, já vůbec nevím, jak to bylo, takže... A, tak ty jsi mi řekla, že na mě zavoláš policajty kvůli tomu, že já mám tvoje klíče od auta a papíry k autu. Je to pravda? Ano. Ano, viď? Jsi pěkně vycená mrcha. Ten, kdo neskáče podle tebe, tak ty, no ty, no, už zase mám to nemůžet. No ty, kdo neskáče podle Ariany, vole, tak u ní končí. No, jenže Nikolka podle ní neskáče a to je velký problém. No, taky ne. To je zase Ariana. Já si otevře hubu a je problém. Protože najednou Adélka není mistrně světa. To prostě uklidím, kámo. Já už na to kašlu, nejí, nebojte se. Já už fakt na to nemám. A můžeme aspoň ráno zavolat, až se vyspí, jenom naposledy? Pustíme si v ňuzičku, ole! Sehnala ho za jedno M, ona, její máma a sestra si vzali půjčku, aby to zaplatili a hned co se Adéla odstěhovala, se na ně vykašlala, říkala to její sestra v rozhovoru, jsem Lormaster. Okej. Okay. Děkuji, Kačko, za vysvětlení. Děkuji. OK, dobře. Já jsem nikdy ten rozhovor s její sestrou neviděl, takže nevím, no. Zavolám ti na postavě, no. Zavolá ti, když bude chtít on sám. Takže ta prosím se ještě duel, já budu sticha. Nedá s tebou duel. Ale ty, prosím. Ne, to nechce. Zapíš si, tady máš 5 minut, máš čas, bavále na 5 minut a pak s tebou končím. Víš, čekni kys a pošli ti tam nějaký dárky. Proč takhle prosí o duel, může tady vysvětlit. Prosím, udělej toto pro mě. Měj ještě kliky. A další věc. Děkuju, Tanolo, děkuju. Prostě... Kamu, jaká je motivace toho, že jí tam lidi posílají ty peníze? Já to vůbec nechápu. Víš, že jakoby běžně jako kvůli té pozornosti u té Adely to asi chápu, ale teďka tam máš prostě brutální jako drama, kde ona dostává lynč a prostě lidi to tam i tak posílají, já to nerozumím.
aby ji udrželi live, aby to pokračovalo, ty lidi se baví. Jo, to mě nenapadlo, ty vole. Takže jakoby růžičkama prodlužuju délku streamu. Platíš si minuty v podstatě. Ty vole, to je chytrý. to je rozumný. Já, ty by ses měla jít léčit, já. Víš co, já ti to řeknu upřímně, jak to je. Já jsem se bavila s tebou hlavně kvůli Honzovi, protože vím, že Honza je prostě od tebe psychický tým. A člověk, který zvládne tohle všechno od tebe, je pro mě něco neskutečného, protože já osobně, i když si myslím, že jsem silná, já bych se s tebe dávno složila. Lidi, tady máte komentář připnutý. Děkuju za dárky. Ty vole, no. Nevrátím. Já jenom doufám, Adélo, upřímně doufám, že Honza dostane rozum. A pokud se Honza zítra rozhodne, že s tebou nebude, tak tady před lidma ti osobně říkám, že já s Filipem bez Honzy přijedu pro jeho věci a ty mi je vydáš. Pokud mi je nevydáš, tak zavolám policajty. Nebojte. Je ti to jasný, co ti teď říkám? Typka si na ní jenom honí ego, je to dost vidět. Já upřímně, i kdyby to tak bylo, tak mě to nevadí. Upřímně, i kdyby to tak bylo, je mi to jedno. Jo, ať si klidně na ní honí ego, ale jestli ten Honza díky tomu od ní půjde do prdele a bude mít klid, tak malá cena za to. Odpověz mi. Ano. By se Adel poslala si to dneska. A nejenom dneska, to je celý tu na týden. Ano, přesně tak. Dobrej. Každý den, co jsem se zbudil, ty kreténe, byš do strachy. Proč ty se k němu tak chováš, když furt všude říkáš, jak ho strašně miluješ? Nedělej, že brečíš, nebo tě fáknuj přes tu obrazovku. Zase tvoje herecký výkony. Ne, přesně tak, vstávám. Tak jsi měl Honzo fláknout. Ne. Já nemlátím holky. A kdyby ti fláknul, tak no, ti to vlastně týrání. No ne, kámo, doslova ne asi. Doslova tam pištěla, že se bojí, ať na ní nešahá. A ty říkáš, že jí měl fakt. Ahoj, děkuju všem za vaši. No zasloužila bys jsi. Kdyby zasloužila tak přes držku, že už bys jsi na ní nesedla. Tady ti nestačilo, vole, ani vole, rukou přivřít pusu, aby si nejčila na celý panelák tady, a už to bylo od tebe týrání. Tady ti Honza přivřel hubu, vole, pusu, teda rukou hubou. Ahoj, děkuju. Jsi mi tady neřvala na celý panelák, abych já z toho neměla problémy. A ty už na něj, že je to týrání. A že se ho bojíš, vole. Taková hysterická scéna. A jo, fakt, poslechni nás, běž k doktorům a nech se léčit. Opravdu seš nemocná. To samý jako s alkoholikama, narkomanama. Pokud si nenechaj pomoc, nemají šanci se vyléčit. Jak se jmenuješ na čičuku? Jmenuji opravdu, poslechni nás a... Kámo, teď by to chtělo. Jakoby mě to hrozně připomíná, tady to video je takový jako neanimovaný, jako když bylo to video Čekyho Reality Check, jak tam byl nad tou vodou a mluvil tam s Miláškem, tak tady to je Adély Reality Check, vyloženě. A řeš to, zachráníš sama sebe a i svoje okolí. Není to v pořádku. Ty si myslíš, že jsem ti Honzu vzala? A jo, asi jsem ti ho vzala na jednu stranu, protože ty si nezasloužíš, aby byl s tebou. Ahoj, děkuju. Mám se podívat na Honzi stream. Já jsem byla do filmu, jak tam byla na okno. To jsem tam měl ještě do prostě je rozchod přes odstranění jména pak zbyl. Pak jsem z toho odešel, zmínil jsem si jméno, fotku. To je konec. A pak jsem tam poslal ložičku a já takhle čuměla, zkoumala. Děla už sleduje Davida na tom, na TikTok, na Instagramu. Píše mi to kámoška tady. Že co? Jaký byl Vánoce náročný. To byli. Kože sleduje Davida? A nedělej ty scény, nebo to vypnu, ti říkám. Já jsem ti řekla, že když se se mnou bavíš, tak se na mě budeš koukat. Už i tady. Jestli to neumíš, tak prostě, vole, já nevím. Jak se to vypíná, vole? Nebude na mě čumět, já se s ní bavit nebudu. Kde to je? To je vlevo. Tu tady? Ne, vlevo. To hosti? Jo. Jestli se na mě nebudeš koukat, vypnu to. Teď. Mám tak ošklivý obličej. Teď to není Adélo podle tebe. Ošklivý obličej. Svět se netočí jenom kolem tobě. Vynadí, hejně, budu nadávat. Poslouchej, víš, proč se s tebou tvoje rodina nebaví? Protože jsi urážela. Byš se tady. Protože jsi urážela. Protože k ním nechováš vole úctu.
A pak brečíš, že se ti máma neozve na Vánoce. Proč? Pojď. Protože jim nadáváš. Není protože jsi je osudila před celým Českem. Konečně ti to někdo říká tak, jak to je, viď? A není to dobrý, co? Není, co? Moment. Si díváš mu na stranu, není to? Před celým Českem, lul. Ono, čet, jako víš co, lidi se vždycky rozesmějí o tomu, že ona říká, že ze sebe dělá celebritu a tak. Ale jako Adela je člověk, který má doslova články na Seznamu jako super, jo. Ono jako, ono to není zas tak jako přestřel, ono to fakt tak je, no. Ne, neuvědomí si to, já to vím, že si to neuvědomí, protože to zase bude dokola. Dobrý, jako, že chytí bábu pod kořen. Tomíku, děkuju Foxyku za 3 měsíce, děkuju ti. Je to nepocílejte, bych to vezmeš. Děkuju za dárky, děkuju moc. Moment. Běžte vedle. Já už jsem jim poslal, nebojte se. Pozor, Charlie. Ten ti neuhne. Já už jsem měl schod, už se tomu let slyšel. Já už chci jenom lajky, to mi stačí. Skromná. Chtěl být takový skromnej. Já půjdu tak, a ty budeš to tam. Jo, tam. Ne, neukápla ani se za mnou to hraje. Ani že já to všechno vím, že mnou to hraje. Ona to zkouší na lidi a takhle to nefunguje. Reality check je krásný. Roxy, dobrý je to. Taky už mi stačí jenom léky. Já mám pocit, že říkala lajky a ne léky, ale jasně, určit. Je to manipulace od ní. A hlavně ona jede hodně na psychiku. Pustíme si mňuzičku, ole! Adéla tam je jak 8leté děcko, co rozbilo doma rámeček a dostává od rodičů sodu lol. True, actually true. Děkuju, Drmosko. Takže... Děňko? Chci jenom lajky a nechci dárky. Co ty to má, jak to vidíš, půjdeš domů? Ano, to je tak by se hodil ten meme emotional damage, to je meme, který by se hodil přesně nikam, protože to nikdy nebylo vtipný a mě to úplně vytáčí, ten týpek, co tohle. Posílil to ty dárky. Takže prostě... Ondro, chceš na okno? Zeptej se jí, co? Zase mi to utíká, já to nečtu ani, protože mám tady raketa. Já nechci na talko, běž vedle, ale pak se ty dárky vypínají. To nechápu. Já to klidně vypnu. Já tady už... Na okno. Proč máš vyplý komentář, že se ti lidi ptají? Bys si měl... Má zaplej subchat. Kvůli nekontrolovatelnému hejtu. Měla zapnout, jestli chceš dělat hrdinku, tak si zapni. Já mám dát... Tak si lidi ty dárky vypínají, když tak poraďte návod. Posílejte to vedle. Prosím tě, ty si je teď vypneš a zítra si stejně zase zapneš, tak nevím, proč by se vypínal. Nemám náladu. Já jsem to zapadl, protože si řekla, že se mu dáš duel. A tak přece je to tvoje práce, ne? Musíš si vydělávat. Na živnost. Děkuji, this fox goes wild. Za půl roku, děkuji. Vy jste mi to psali. Tohle, co dneska přebyla, byla poslední kapka. Ale lidi, já to fakt nesmím. Správný vánoční díky drama. Bolo, super, Vojta, jsem se to a tak já jsem jí za celou dobu, za celý poslední týden, 14 dní říkal, že to je. Jenom ona jako prostě... Kámo, já fakt doufám, já fakt, víš, co bude fakt v prdeli, že Honza mi řekne, že ten call bude chtít dát zítra. Jenomže zítra Vojtas není doma a já mám být na... Já mám být jakoby s rodičema, s druhou polovinou rodiny, víš co, na obědě, takový ty Vánoce, co máš vždycky s babičkou a tak. A jako jestli budu volat, hele, sorry, ruším to, já mám call se Šopa Honzou, no to nevím, co mi řeknou. Ahoj, děkuju všem. To neposlouchá, no. Ty, já nechci, běž vedle. Cinkačka. Běž vedle, posílej dárky. Já mě stačí jenom lajky. Mělo by to být v pohodě, Wi-Fi.
Kolik může podle tebe hodit měsíčně Adele YouTube? Já bych řekl, že docela dost, ale já se vsadím, že ona tam bude mít hodně žlutých dolarů a nebude mít moc dobrý CPMko. Takže jako kdo ví, no. Kdo ví, kdyby neměla takže CCA, nevím. Nevím, fakt nevím, nevím, nemám jako odhad. No nic lidi, já musím jít, mě se vypl internet a tuto dlouho nevydrží, takže... Děkuju všem za dárky a doufám, že se máte dneska líp než... Konec? A držte palce Honzovi, ať to dá všechno. Já to budu lidi vypínat. Tak ahoj. Nazdar Adelo. Nazdar Adelo. A co je teda to poslední? Tady mám kapesničky, které jsem kupal za 60 kč a já kvůli němu udělal scénu. Jo, jaký má pirníček na krku? Scénu. To je rostomilý. Hlavně, že... Aha, vlak? Hlavně, že chtěla. To ne já. Ještě tam, jdej. Ten. Deštík, nebo jak se jmenuje. To mi taky vyčte. To je scénu. To nebo ještě se budu musela? Dám ti jednu misku. No. Ona vysílá teď pomluva. Kdo vysílá? Áďa. Já jsem to věděl. Hele. Aha. To bylo rychlý. Áďa říká pravdu, napište jedničku. A kdo si myslíte, že neříká pravdu, napište dvojku. Víte jo. Vojto. Ale já jsem jedného kluka, dobrý, Vojto, dobrý. Že co? Dívej, kluci jsou hovada, chlapi jsou prostě hovada. A to je kdo zas? Že neví, koho si mají vybrat všechno, chápeš? Jo, ale když já jsem věřila prostě, že on už teprve a on se ke mně na jednu stranu fakt choval hezky. Aká. No však jasně. Však jasně, no. Já už se tě ani nedivím, že jsi hotová z některých těch lidí, co ti tu uráží, bo ty skáče jak páté přes debat. Tam zas bude klasický, vole, Dick Rider prostě. To je stejný jak prostě takový ty fanatický fanoušci některých streamerů, který prostě ti obhájí úplně všechno, co ty uděláš. Vždycky říkají, no ne, ale on to myslel úplně jinak. Glazing, ty kokot. Co ty zase meleš do píči, kdo seješ vůbec? Te? Ale ty jsi ho... Lidi, ale mě nějaký René nezajímá, chápete to mě? Já jsem jasně řekla, že se s Honzou rozejdeme, já už kluka nechci. Aha. A ty tak si ho ty... Tak to je blbý. Brunslice, mám špatnou zprávu, ty vole. Budem na to muset jít jinak. Jak to uděláme, kurva? Nějaká taktika. Budem muset vymyslet nějaký plán, ty jo. Jak to píšou lidi? Prej, jo. Jak se jako ty člověk? No, že jsem prej, když jsem ráno vstala, měla jsem blbou náladu, tak jsem mu řekla jenom jediný, a co jsem mu řekla, kreté, nepadej prostě do sprchy, ale protože už prostě ta blbá nálada prostě ve mně byla, když jsem vstala, já jsem nevěděla, co mám dělat, jsem nechtěla mu tohle říkat. Kámo, to je crazy. To je crazy, říkám, že představit, že bych tady to řekl jako někomu, s kým chodím, to je neuvěřitelné. Ty jsi mi jako řekla, že je kreten? Jo, já jsem nechtěla, to je to, že já potřebuji brát prášky. Okay. Jo, je to práška, mano. Že jo? Dívej se, to je normální. Jo, já vím, u vás to je normální, já se vsadím, že... Já mám taky přítel, mu říkám, že je debil, pičus. Chápeš, to je normální. Ale aspoň se s tebou nerozejde kvůli někomu. No, tak vlastně pokud se s tebou rozešel, ne kvůli tomu, že bych chtěl sám, a... Jsem trpělivý. Vymyslíme postup, aby se to povedlo. Tyhle, dobrý, Honzo, ty se mi fakt líbíš, kurva. Hodně dobrý. Ale že prostě mu to řekli tam ti, co tam s nima jsou, tak tím pádem on nemá tu hlavu, protože je nemá... Nejhorší, že teďka po mně lidi půjdou a může mě někdo venku zmátit. Co? Jakože tebe by někdo měl venku zmátit. Jo, kvůli němu, že jo, já se bojím teďka, že jo. Já teda upřímně jako bejt jí, tak bych se bál poslední dva roky. Jako naprosto neironicky. Já třeba bejt Adela, já bych se fakt bál chodit ven. Fakt bych se bál chodit ven. Jo, teďka vím, že to není jako voní, jo, že se řeší jako Honza, ale já jako bejt jí, já bych se fakt bál, ty vole. Kvůli němu by tě měl někdo zmatit, no tak to je ale moc toto, ne? Moc prostě někdo někoho zbyt. Začali už i na streamu nabalovat holky. Jak se zeptal, holky? Ne, Honzo, prosím, ne. Psychicky, hej, co vy tady ale píšete za pičoviny? Nikoho to nezajímá, ty vaše sráčky, že psychické tyrání, pičo a také. Že byste moc chytří, pičo, s nima žijete asi v bytě a víte všechno.
Lidi, ale kdyby Natálie nechtěla, tak mě na to okno nejde, a? No, se staráte moc všichni, ne? Moc se všichni staráte. Já jsem Honzu neblátila, co kecáte. Ty pičo, hej, já mám dost normálně z takých komentářů. Oni neví, co píšou, nebo jsou debili tady všichni. Nebuďte zlí, my jsme normálně, ale když mi píšete jak tak se nedivte, že potom my jsme... A ona by na tom streamu, ta holka ještě před chvilkou řekla, že ať nehraju tady to, že brečím. A jak jako můžeš přesírat brek? Já bych to nedokázal, abych se začal smát, víš, jak to nejde. Proto nemám zaplou kameru, protože to nechce se ukazovat. A jak ona může vědět, že jsi to přestírala? Já nevím, já nevím prostě, co mám dělat teďka. Protože on i řekl, že se klidně vrátí k mámě a přitom já jsem mu chtěla pronajmout i kancelář, aby nebyl furt se mnou doma. Prostě jak absurdně ta věta zní, já jsem mu chtěla i pronajmout kancelář, aby nebyl furt se mnou doma. Co? Tak drž píču. Nehazi, jseš bůř, co tvoje máma. Víš co, já bych tebou, tak bych to teď neřešila, což jako, jestli se s tebou rozešel na ty Vánoce, tak je to pěkně hnusný. Jo, on to udělal na schvál, no, to je jasný. On se čekal na Vánoce, aby na schvál jí to, jo, jo, určitě, no. Jak může být někdo tak dlouhoupej? Hele, ale ono reálně je i šance na to, že ona tak tupá není. Jako spíš je. Ale je šance, že ona třeba vůbec si tady to nemyslí a jenom prostě ji podkůřuje, protože oni si vždycky na ní honí čísla, jo? Já si myslím, že tam bylo plno lidí, kteří reálně nemají vůbec rádi, ale streamujou s ní a všichni ji odkejvávají, aby si ji mohli streamovat, aby si nabrali fame na TikToku. Jo, ale zrovna tahle typka vypadá, že je opravdu jako vydrbaná, ale nevíš, jako, nevím, jenom říkám, že tam ta možnost je. Normálně nejde, jako, musíš to neřešit prostě. To jo, že teď, abych se bala chodit ven, že jo? A proč bala, prostě, tak kdyby na tebe někdo venku prostě šáhl, tak bych šla na policajt automaticky, že jo? Že oni chtějí teďka všichni nahlašovat na policajt, tak za t***i, že jo? Jaký ty koho? Jako jo. Pičovina, toto je úplně největší pičovina. Jakože za ty svého chlapa, jo? Lepší dárek Honza dostat nemohl. Kdyby si viděla, co ona udělá na Vánoce. Já úplně miluju to, jak ona mluví tím klasickým italským tím a ještě k tomu tam je ta ostravština, to je fakt v prdeli, vole. To je pík jako mluvenýho slova českýho. Musí chodit kakat na KFC. Vždyť mohl normálně tady doma na záchod Honza, to bylo s Davidem tadyhle, ale Honza mohl normálně na záchod, Honza tady mohl všechno, chápete to? Teď je napsaný i na smlouvě, pořád je tady doma. Počkej, Natálie nepobrala hodně rozumu, jako v čem se nepobrala hodně rozumu? Tak jako v ničem třeba. To, že všichni tady s Adel máte srandu, děláte z ní píču tady, vole, že bydlí, já nevím, na tom, jak, jestli jsi viděla na TikToku to video, jak tam dali všichni na té ubytovně nebo něco takového. Jo, ale já nejsem na ubytovně. Debili taci lidi. Říkala ona, ale že je na ubytovně. A platí 1500 za noc a lidi mají posílat prachy, protože kvůli nim nemá kde bydlet, to si vymyslá ona. Ty pičo, já tě obdivuju, že ty zvládáš tady ty... Ahoj. Co by udělal Brunsla, kdyby mu Adela zakázala jít na záchod? To já nevím, Honzo, co bys dělal? Komenty. Já zvládám, proto já si seženu po svácích prostě doktorku a potřebuji brát léky na uklidnění. No, kámo, tady jste věc, která ji vydrží dosovat do konce dneška, ti říkám. Zítra už žádná doktorka nebude, ani slovo o ní. Já se normálně klepu za tebe, mám úplně na to nervy, já to nesnaším. Chápeš to, ne? Podělil bych polibky s Rikouškem XD. Co? Co to znamená? Podělil bych o polibky s Rakouskem. Plinky. Co? On to zkus to znova, prosím tě. Je, ty máš teďkom toho... Počkej, co to bude máš? Čůrací pauza. OK, če, pokud chcete někdo jí čůrat, tak jděte teď. Máte minutu na to. A já jdu taky. Já jdu taky, OK? Čůr pauza. Tak jo, če, čůr pauza končí. Pokračujem. Pejska. Sájo. Já to mám tež divek. Pojď sem, Vanes. Já mám tež tady toho. Yeah. A on je taky krásný. Počkej, aby neřekl, že já ještě psa. Jak čumí píčus jeden. Tyve, nech toho bej toho psa. Nevím, lidi jsou debili. A že si dala jako, to předtím ne, jak to bylo, bo já mám tež také hodně otázky, víš, jak na také blbosti. Jasně. Že si dala to morče
bylo, že jo? Jo, já jsem nevěděla, kam ho mám dát, já jsem musela do nemocnice jet rychle pro pejska, že jo? Jedno, víš co, já nechápu. 20-30. Ať jo, jo. To mi orčátko bylo OK. Tak kam jsem ho měla dát, neměla jsem ještě vykopat hrob mu, to je jasné, že já nevím, já bych ho tež tak dala asi, no, nebo do popence, nebo vedle, no, já nevím, co by, já nevím prostě. Tak jak já to ne... Oh, hele, mě osobně jako tolik nerozhodilo to morče, jo, já už jsem to říkal milionkrát, že spíš to připadalo jako na místě, než by to bylo nějaký osobní zásah pro mě, ale jako kámo, jak jako dát do popelnice, tím mrdá, ne? A ještě to takhle veřejně říct, já bych to taky udělala, to ty kokot. Jen v tom podporu, co se staráte tady všichni, co? Lidi, ale já tady Honzu nepodlouvám, já naopak tady říkám, že ho furt miluju a nechci bez něho bejt. No počkej, za týden se to hodně otočí tady to, teď ho nepomlouvá, počkej příští týden. Dobrá kunda. Co nechápete na tom, že toho kluka miluju a chci s ním, chtěla jsem mu pronajmout kancelář, aby nebyl furt se mnou doma. No moja, ty vole, ta kancelář, já to ztratím, ještě ty vole jednou slyším o té zasraný kanceláři, ty vole. Hm? No, ty jsi možná pro moju kalendář. Jo, na streamování, aby nemusel být furt se mnou v bytě, protože já mám teďka garzonku a tady není kde, jako aby si postavil psací stůl a tohle. No však jasné. A počkej, jak to, že jsi přišla obyt, nebo co se stalo? Já jsem měla jiný pronájem, ale já jsem se musela vystěhovat, protože já jsem dávala v srpnu to nájemní výpověď, protože jsem měla drahý nájem. Já nájem. Já jsem platila 42 000 bez poplatku. Bez. To jsi měla jak velký byt? 4+1. No ty vogo. A na co? Ty vole, byl... kámo, jak vymrdanej v palici musíš být. 42 000 bez poplatku. To je extrémno. V Ústí si za to koupíš celou čtvrť, ty vole. Dva, tak na co taky velký byt? Já jsem chtěla být tak velký byt, že pak jsem si uvědomila po čase, že to je zbytečný mi tak velký byt. No jo, tak důležité je, že jsi to uvědomila po čase, jako no. To je fakt dobrý. To si uvědomila fakt brzo, jako. Že nepotřebuje 4+1 ve dvou lidech, no. Ale víš co, to je těžký, ona prostě vyhledávala byt, ve kterém chtěla místnost na zpívání a na tancování. Jo, ona to přímo říkala, že chce místnost na tancování a na zpívání, ona je prostě vyjebaná v hlavě, to je neuvěřitelný. Právě, Adio, chápeš. Stačí, víš, jak když jste dva, tak vám stačí 2-1 prostě, nebo 2 kaká, ale tak 4-1, to je moc. Jasně, no. No. Ale nechápu. Protože ta holka říkala, že si s Honzou ráno zavolám, promluvíme si a já tady mám pro něho vánoční dárek, který jsem z lásky koupila. Je hezké. No a co to je za holku, jako jak jste teď spolu měli ten duel? To je naše kamarádka. Jo takhle, a to je kamarádka, aby tak... Aby jsme jeli k ní, protože já tady mám nefunkční kuchyň, aby jsme jeli k ní, aby jsme měli řízek a salát a cukroví. Aha. Ona chtěla, aby jsme měli jídlo na Vánoce, což jako zase je vodní hezký, já jsem jí taky za to byla vděčná. A to jako je taková kamarádka, že se pak obrátí prostě proti tobě zady? Je taková kamarádka, jo? Já nevím, já se bojím toho, že to bylo domluvený, že on měl naplánovaný ten rozchod, já nevím. Nefunkční kuchyň? Ne asi, jenom to, že se jí nelíbí, tak znamená, že kuchyň nefunguje, no. Ježiš, ta holka je extrém, ty vole. Co ti teď řeknu? Jak se jmenuje Honza, že? Ano. Ten Honza se teďkom, jakože jak je on u nich a prostě se tomu směje, že jo? Prostě jak si s ním vysílala, bo to šlo slyšet, tak se zachoval jako 14-letý parchant, který prostě neví asi, co chce. Co? To jo, že tady jde o to, že je těžký, to, že já ho furt miluji a chtěla bych to napravit, že jo? Co to mele, vole. Na kuři nevadí? Ne, v pohodě. No víš co, já nevím, no já na toto jako moc nejsem taková, že prostě dokážu moc poradit, jo. V pohodě. Ale... A tady nechci na něho kýdat špínu, protože jako prostě on mi ve smyslu nic vlastně nedělal, nechci tady ho poblouvat, jo. Tak kámo, tady z toho si pamatujte. Oj. Kámo, frajerka, poslouchej, co říká, to je hrozně důležitý, hrozně důležitá věc a za týden to bude hodně důležitý, koukej, jo. Pohodně. Ale... A tady nechci na něho kýdat špínu, protože jako prostě on mi ve smyslu nic vlastně nedělal, nechci tady ho poblouvat, jo. Počkej za týden. Jo.
já prostě jenom říkám, že ho miluji prostě a nechci bez něho být, ale já nevím, jestli on se mnou ještě vůbec chce být, ale asi ne. Asi ne, no. To já nevím, no. Ale víš, co je nejhorší, že vlastně... To já nevím, no. A víš, co je nejhorší, tak pověz mi to. Natálie, co je nejhorší? Lidi tě znají, ne? Jakože jsi populární, že? Což vlastně někteří prostě, jako jak se říká na TikToku, nebo to tam někdo píše, dává, že prostě ti bývali byli s tebou jenom kvůli číslům a pičovinám, ne? Chápeš? Jo. Což jako já nevím. A nevím, ale. No. Že tady jde o to, že já ho... Což jako já nevím a nevím, no. Tak to je nejhorší, to máš pravdu, no. Opravdu, víš co, milu, jako jedna z mála kluků, víš co? A to je hezké. Ale to musí vidět ten kluk hlavně. To je takový to klasický hodně slov, ale žádná informace v nich, takže to je super. No. Ten kluk to musí cítit prostě, jestli to má stejně. Chápeš? Protože nedonutíš někoho, aby tě měl rád, že jo? Já se bojím toho, že už se nevrátí rádo, že jo? Pokud si z tebe dělá srandu, prostě má tě ahoj, fakt... Děkuji, ty už to řekl. To má pravdu. Tam až moc se snaží být na její straně. Hele, ono jde o to, že... Já bych ji asi ani neměl za zlý, že řekne, že jako bude pičovat něco na Honzu a s tím, ale jako že frajerka prostě fakt reálně dropne, že s tím morčetem by to udělala taky, kam jinam by se dal než do popelnice, ty vole. Prostě, kámo, já nemám žádný vztah k morčatům, křečkům, tady s těm zvířatům, já s tom měl vždycky prdel, jo, vždycky jako sorry, omlouvám se, jsem tady v tom asi hrozně bezcitnej a nechtěl jsem jako dělat ze sebe buchu, jaký vole morální vzor mě. To morče nějak nerozhodilo, mě mnohem víc mrzel ten králík, jako reálně, jo, to morče mě bylo... Ale jako říct, že ho dáš do popelnice, kámo, to mě jako sere, to mě jako vadí, jo, to prostě... Prostě s proměnitím v píči, tak to asi bude špatné, no. A to už mám tady fakt koupený prostě i vánoční dárek, víš co? Kdo si tu k nám chtěl nějaký DF420 připojit? Já nevím, kdo to je, že jo? Já ho připojit určitě nebudu, takže nevím, kdo si bracho, čau. Takhle já si tady nestěžuji, já taky uznávám svoje chyby, že potřebuji léky od psychiatra, rozhodně nepotřebuji do blázince. Ale stačí vypadat. No. Prostě dochází k doktorovi a léky. Jo. Proč by měla chodit do blázince? To mi ona řekla, že má být se někam zavřít. Ale ten pes, on je zvyklý na mě, že jo? No však jasné, tak jako ty jsi majitel pejska, ne? Jo. Koukám, že to je kandidacen bez diplomu, bo ty máš maturitu, idiote, ne? Co? No však jasné, tak jako ty jsi majitel pejska, ne? Jo. Koukám, že to je kandidacen bez diplomu, bo... Co? Ty máš maturitu, idiote, ne? Dívej, já mám hejty taky, jako že prostě non-stop. Jako když já... Ty vole, možná bych si tipnul proč. Myslím, tak já mám pořád hejty. Pořada. Já nemám robané hezký svátky, já mám úplně posraný Vánoce. Už kdo má víc posraný Vánoce? Honza. Máně mi spala pandukečka. Moje nabička, doba je ze zasuvky skače salta. Poučkej. Filip poslal zmrzlinka, Gigi, TikTok. No, tak to posílej mi to jedno. Schovej. Aha. Co ty se mi děláš na prsa, ty rakovinská taško? Rakovinská taško. Taško, ty vole. Já to fakt mrdám, ty vole. Pož stejně si piča jako ona. Tak my víme, my máme tu piču. Dívej, to nesmíš řešit. Ale já tady nikoho nepomluvám, já od teď svou dobu říkám, že Honzu milu a chtěla bych, aby se vrátil. Chci to napravit. Nebudu za týden mluvit jinak, ve středu doktoři otvírají ordinaci, já půjdu k doktorce, ke který jsem chodila, přepíšu si léky a bude to v pohodě. Ne, nebude. No, tak to si musíš, a nebo víš, co je dobrý, jestli fakt chceš vědět, jakože prostě si se sebou... dokázat poradit. No. Tak kámo, ona mění, nebo ona si dává tady to jako předsevzetí na svůj psychický stav, jako já, když jsem si říkal teďka od pondělí, teď je středa, ale v pondělí začnu jíst zdravě a začnu cvičit. A v pondělí už to bude dobrý. Teďka ještě ty 4 dny, ne, to ještě nepůjde, ale od pondělí začnu cvičit, budu jíst zdravě. Ano, takhle to je klasika.
A nebo od 1. ledna začíná moje cesta. Lepší si zajít spíš k terapeutovi? No. Že vlastně on ti řekne, prostě ne psychiatr, terapeut, to je rozdíl. Protože psychiatra máš blázince a terapeut je ten, co ti prostě pomůže s problémem. Se mu svěříš, víš, jak... Tomu nebude radit, tady nebude radit tady ta typka s psychickým problémem. Jaké máš prostě problémy a pomůže ti, že jo. A stačí to říct normálně, ne, že ti nějaká tady princezna, nebo já nevím, co to bylo vedle tebe za kamarádku, tam mluví, no to a úplně začal pičovat, hřvat, kdyby ti to řekla slušně, co, řekne, že no, ty tady děláš ze sebe teď chudinku. A ona dělá ze sebe frajerku. Za mě Adela určitě nějaký psychický problémy má a je tedy otázka, jak na tyhle osoby reagovat a řešit je veřejně. Jasný, chová se hrozně, nejsme nikdo schopný říct, do jaký míry se za to může sama a do jaký míry je to hlavou. Za mě je tady to téma dost na hraně a je otázka, jak zle to může skončit. Já s tím souhlasím, no. Já s tím souhlasím. Ne, jako máš pravdu, já jsem to říkal i na začátku, co jsem začal dneska stream, že jako to, že je prostě psychicky přeplá, už je jako jistý, bych řekl, jo, tam není jako o čem pochybovat, ale ten důvod, proč jako jí lidi budou dál píčovat a nezmění se to a prostě i přesto, že má psychický problém, tak bude dostávat bídu, tak je to kvůli tomu, že z její vlastní volby si ona nechce pomoct. Jo, kdyby ona to řešila, tak já věřím tomu, že by takovou bíru nedostávala. Jo, problém je to, že ona to ví, uvědomuje si to, všichni to říkají, a ona není ochotná s tím nic dělat, ona se jakoby jenom vymlouvá. Já si myslím, že je narcistka, což si mentální zaostalostí, ačkoliv není tak velká, aby zbavila své právnosti, je celkem vražná kombinace, protože i mentálně v pohodě narcista si z 99% nikdy nepřizná, že je narcista. Ona je opravdu případ, akorát na zavření do bolnic. Toho, že to bylo naplánovaný. Musíš být hlavně nad věci, lidi si myslí takhle, že jsi hloupá prostě, chápeš? Že prostě si nechaj srat na hlavu, právě to nesmí. Musíš normálně ukázat, že jsi prostě silnější než oni. Aha. A že... Piče, já beru 106, přijď, já ti dám, já mám tady kilogram. Já jsem se chtěla napít s nima, abych nebyla za trapko, že mě se pak z toho rumu udělalo blbě. Tež nemám ráda rum. Já jsem nechtěla být ten pozor, co tam s nima nepije, že jo? Aha. No. Mluví s tebe, vidíš to, já tu mám tež také hejty. No ale já nic takového neberu. Já jsem říkala doktorovi, já klidně udělám i tady ty testy, protože oni mi dělali i na alkohol. To bylo na mě určitě, že beru, víš? Jo. Já jsem celou noc nespala. Já jsem takový ten pono, jak jsi to řekla, ten půlnoční prostě, ten ponocovatel, nebo jak tak. A tak no. Ježiši, Adela, neděj historku. Nechceš někdy přijet do Ostravy? Přísám, že tam nejsou lidi, jak ta typka na streamu, jsou tam i fajn lidi, třeba já. Ale je jenom jeden člověk, jenom jeden jediný člověk, za kterým bych zvažoval přijet do Ostravy a podniknul bych kvůli němu asi 4 hodiny v autě. A to je Melichar. Můžeš si za to sama. Jak ona dělá historku, však ona normálně komunikuje? Já se prostě stalo v prdli, protože Honzu fakt miluju. A to je hezké právě, že ho miluješ, chápeš? Já nedokážu ani sudat ten prstínek, co od něho mám. Okay, chat, víte, co mi tady připomnělo? Ten prstínek, který dal Machine Gun Kelly, Megan Fox, ten s těma trnama, zásnubní, aby si ho nemohla sundat, on jí dal prstínek, na kterém byly trny, a kdyby si ho sundala, tak jí začne krvácet prst. Pustíme a mělo to znázorňovat, že láska bolí. To bylo frajerský, ti říkám. A pak jí podved, no, ale to je jedno, to je detail, jako. A tak víš, co on chtěl jenom ukázat, že láska bolí, že jo, to je jasný. A prstinek? Jako jo, zásnubí. To máš dobré, jak dlouho spolu jste? 9 měsíců, a on to chce tak zahodit. Tak vy jste spolu 9 měsíců, dostaneš zásnubní prsten. Já jsem s Rajem skoro, no, 6 měsíců a nedostala jsem ho ještě vůbec. Kámo, to je opravdu bizar, tady ten hovor. To je neuvěřitelný. Jakže se jmenuje týpek Ryan? Nebo co? Gosling? Tak snad on to chce tak zahodit. Tak vy jste spolu 9 měsíců, dostaneš zásnubní prsten. Já jsem s Ryanem skoro... S Ryanem. No, 6 měsíců a nedostala jsem ho ještě vůbec. Chápeš, teď mám úplně na něj nervy. Teď mám úplně na něj nervy, jo. Takhle, 6 měsíců jak nic, to je jasný, no. Jasný, no. Řekla s frajerem, jo.
A přitom bych to chtěla napravit, promluvit se s ním prostě ráno, až se vyspí. Víte co, vy to, co tu píšete za hovna, mě to nezajímá, to si píšete tam někde jinde, nebo do bloku, nebo někde do... Do prdele, pardon, mě tady něco spadlo. Nevádí, mě furt něco padá. Já jsem chtěla dneska se s ním promluvit prostě, udělat si fotky u strovečku, co tady... To dělám něco špatně, já mám 4 roky stach a furt ho nemám. Kámo, já jako třeba za sebe bych asi do něčeho takového nešel dřív jak za 5 let, no. To je jako... A to je jako, víš co, to nevíš, jako jo, nechci zase říkat, jako nevíš, jak jsi, jaký máš pocit v tom stavu a tak, jak jsi jistý, nechci říkat, že to je jako nějaká metrika. Ale jako jsem si jistý, že po 6 měsících to je sračka. Jo, to jsem si fakt jako hodně jistý. Má víš co, dát mu dárek a kouknout se na pohádky? A teď toho nebude nic, že jo? Já potom to ani já nevyžehlím už, Honzo, ty vole. Ty jsi stejná piča jak ona, bo ty jsi krásný princ krásný, vole, a přitom piču si. Lidi, ale Natálka taky... A cože máš maturitu? Víš, že jsem udělala plno špatných věcí, ale ví prostě. Protože říkám, tenkrát, když jsem ještě bydlela s rodinou, mě ty léky pomáhaly na to uklidnění. Aha. Že vlastně ona ti řekla, že rodina ti nepopřála na Vánoce, ne? Jo, protože já jsem o nich taky neřekla hezký věci na internetu, víš co? Moje rodina teď stojí za nic. No jo. Za to si můžu sama, víš co, na jednu stranu. Tak jako jasné. Zavřete Adele už. Hej, pokud vám tady vadí, nebo že se tady bavíme, tak se vemte z toho streamu a jděte pryč. Naposledy tady opakuju. Já tady Honzu nepomlouvám. Já naopak říkám, že ho pořád miluju a nechci ho ztratit. Zatím. Jezdí Volt? Ne. A chtěla jsem mu, říkám, pronajmout i kancelář, aby nebyl se mnou furt v bytě. Jo. Mohl mít kancelář a tam si mohl streamovat na Twitchi. Čet je fakt, že mě žádná holka ještě nenabídla, že by mi pronajala kancelář, abych tam mohl streamovat. Takže jako do jistý míry tady to cením jako projev opravdový lásky. Mě tady to ještě nikdo neřekl. Docen bez dipu. Já to nesílám čistou peskače, hej, to je... Cigánská piče. Co? Na Twitchi. Docen bez dipu. Já to nesílám čistou peskače, hej, to je... Cigánská piče. Ona mě nepodporuje. Ahoj, tady Klaudu divák, co jde koukat na random bývalýho editora, se dívat na Real Kauzu. Já nejsem editor, ale zdravím. Ani bývalý editor, nikdy jsem nebyl editor. Pane bože, proč mi mluvíš, jak zůstí do piče, kdyby se... Co dělá Honzovi, to... Ztratila jsem ho, on sám na streamu řekl, že je konec. A mě nezajímá Honza. Já se bavím zádal, mě nezajímá Honza, proč mi ho tu přijde? Protože je konec sám na streamu. Já mu nemůžu do toho kecat, když to tak cítí. Já jsem právě viděla i vaše video, to bylo na TikToku. A vlastně on tam na tebe, jak kdyby... Pustíme si mňuzičku, ole! Adély život se točí kolem 3 Honzů. Okay. Jeden se s ní rozchází, druhý ji chce, třetí na to reaguje. Jsi řval nebo něco? Jsi hospody? Jo. Co ta voda na čaj? Če ten čaj už jsem dávno vypil. Jo. No, to je právě to špatné, proto ti lidi nadávají, protože vlastně vy jak vysíláte živě nebo něco, tak vlastně ti lidi... Adélko, dej s Honzou duel, on to tak nemyslel, má tě rád, chce tě, touží po tobě, zítra se určitě vrátí k tobě. Jasný, no. Ty to vidí, že jo? A to je to. Natálo, duš... Okay. Bo když řešíte něco mezi sebou, prostě něco, co má být mezi váma hlavně, jo. Tak to není dobré moc vytahovat na veřejnost. Není, no. Moji nám to říkali to, jako i záchranáři, když pro mě přijeli právě, že není dobré. Pustíme si mňuzičku, ole! Psychické problémy jsou velmi složitá věc. Okay. Musím ale říct, že nesouhlasím s tím, že by jí léky nepomohly. Dost často až ve chvíli, kdy se nasadí správná medikace, se člověk může opravdu začít uzdravovat pomocí terapeutů a psychologů. To já neříkám, že by jí nepomohly léky. Ale já si jako myslím, že to není jako zázračný řešení celého problému. Já si myslím, že to je jako jeden krok k tomu. Ale ne jako, že si dáš léky a všechno bude dobrý. To je to, co jsem říkal. Jo, podle mě ona se na to brzo vymrdá, ty léky přestane brát a budeš zpátky tam, kde jsi byl. A děkuju, Kláry, děkuju za 50 korun. Vystreamovat ty hádky? No to je to, že právě není dobré moc... Jmenuji se pod prsek.
To právě není dobré vytahovat svoje soukromí mezi lidi. Hlasy řekli vtip, ty vole. Natálo, došly dávky, co jí lezeš do zadku. Co? Lidi, ale ona nesouhlasí se vším, co já jsem kdy v životě udělala. Ale prostě já vám tady říkám celou dobu do prčic, že já nepomlouvám Honzu. Je to na jednu stranu hodnej kluk, jo. Prostě nikdy nedovolil, aby se mi něco stalo. Já ho prostě miluju a nechci ho ztratit, chápete? Ty Vogo, ale proč tak tady nadáváte? Proč se chovat tak hovada někteří? To je fakt zajímalo, čím to je. Proč tu Adélu tak nemáte rádi? Proč to ani tak zlí? V těch komentech. Protože prostě nemají mě rádi kvůli tomu, co jsem udělala v minulosti. V minulosti tak asi 2 hodiny dozadu. No, nebo to jsou lidi, kteří, já nevím. Kteří nemají inteligenci. Aha, to je... Připomíná mi hrdina. Haj, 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 senpai. Jako kdo? Nevím, no. Tak je, víš co, já se třeba nestarám, je jedno, co kdo kde dělá, mi to úplně fakt jedno. Já jsem takový ten člověk, je? Prostě, že... Jo, ta, no jasný, no. A jak Pavel říkal, že je Adéla snadnej terč pro lidi a že vlastně není tak špatná. Že se oni všichni trefujou, říkám jasně, no. Nikdy neřeším, jestli mě někdo hejtí. Že jsem prostě takový ten člověk, že to má všechno v nahaku, víš co, že mi někdo na to... Já jsem chtěla prostě mu fakt prodejmout i kancelář, aby nebyl... Ty vole, už... já tě prosím. To furt se jdou v bytě, to byl ten vánoční dárek. Já to mám i tady v obálce vyrobený poukaz na tu kancelář. Haj, senpai, díky za 27 měsíců, děkuji. To dělá, to bych chtěla tež moje. Taky chtěla kancelář. Ty Vogo, ale že tebe normálně jak vysíláš, že tě baví třeba čisto, co ti píšou? Právě, že už ne, proto už potřebuju ty léky na uklidnění, protože už to nedávám. Zapnu kameru. Já jsem měla léky na uklidnění z lékárny, ale to mě nepomáhalo. Tady lidi píšou, že mají zapnu kameru, nebo co? Kdybych chtěla, tak mě vypne. Kdo? Cigošku, nech tebe. Chápeš to? Normálně, chápeš, já dal ty komentáře? Normálně Vanesky, co vám je tady? Teď si volá Honza s Řepinou. To je jedna paní, co mě nebá ráda. Co já znam? Nevím, to je. Chytrá cigoš, pane bože, chápeš to? Mají aj měrany nadávají, tak co vám je? Je mi jej luto, nikdy nikoho nelituju. To není dobré. To ne. Že si k sobě hodíte trubky. Trubka je tak tvoje matka, která tě vychovala, ne my. Ahoj, děkuji. Ale chápeš, mě trápí to, že on slíbil, že až se vyspí, že by rádo zavolá? Jako popravdě, jako... Že ty jsi doma a tvůj frajer je prostě na bytě, kde je frajerka. Okej, když tam je chlap, já bych ale popadil. Ale pana má manžela. Ale to je jedno. Uh-huh. Já bych měl úplně nervy. Má fakt nervy. Já nemám, protože já vím, že ona má toho manžela, nikoho jiného nechce. Ani nedivu. Ale jde spíš o to, že já jsem věřila, že on se vyspí, zavoláme si, promluvíme si. A prostě uděláme s tím něco, chápeš? No, to musíte vy dva a hlavně u toho nevysílejte, bo to právě zastí lidi, víš, jak uvidí to. Že on řekl na streamu, že už se ke mně nevrátí. Nevím, možná to třeba mohl říct před lidma, že schválně, ale proč by to zase mluvil? Co? Nevím, tak byste se rozešli předtím hodněkrát, ne? Jo. A jenom kvůli pičovinám. Jenže on řekl, že tohle to byla poslední kapka. Ty Vogo, tak... No, jak to zachráníš, nikoho, fakt, já nikoho, a ty to víš, že to říkám furt na videích, a nikoho jiného nechci, já ho fakt miluju. A nikdy jsem nikoho tolik ještě nemilovala. Aha. Ale to je hezky právě, co říkáš. Právě, já mě strašně teďka chybí. Hele, Adélko, nebreč, já tady mám dalšího Honzu. V řadě, on se tě ujme, neboj. Nevím, je v pohodě, breč. Že to je normální, ale že prostě... Že on mě strašně chybí, já jsem vždycky byla zvyklá, že tady v tom novém bytě jsme usídali spolu.
A teď jak je ta postel prázdná, mě to hrozně bolí. Nemáš se chovat jak pindel trapez. I ten pejsek byl na něho zvyklý. Brunsla, ano, ujme. Frajer. A jak máš chodinkovi pejskovi říct, že už se nevrátí? Řekni mu, hej Rikoušku, už se nevrátí. No právě no, když pes vlastně neumí mluvit, že? Ona jim bude zase tak blbá, ty vole, dobré, dobré. Jo, pejsek ho měl hodně rád, protože Honza se vždycky s ním hrál v posteli, maslil se s ním všechno. Když mě nebylo dobře, tak s ním šel i ven. No. A já jsem fakt mu chtěla pronajmout kancelář, aby nemusel být furt se mnou v bytě. Ne, posilnější, zapni kameru, ty svině. Já nebudu zapínat kameru, že teďka jsem, já to řeknu jednoduše, i když to jsem i bez malování. Kámo, zapni kameru, ty svině, já nebudu zapínat kameru, to je úplně stejný, jak když jsme hráli se Senžem a s Brunslíkem, a on řekl, pohni buřte, a Brunsla, jo. Jo, teďka jsem fakt ošklivá, já se sama sobě nelíbím. Tak se to rád. Já nejsem hezká holka. Dívej. Vzhled není všechno, vzhled není důležitý. Prostě, když je člověk má rád, tak tě má rád jak asi, a ne, jaký máš mít vzhled, jestli jsi taková nebo taková, já teďže nejsem dokonala. No, to nejsem. Mně se třeba smějou lidi, že mám velký nos. A víš co? Já to neřeším. No tak mám velký nos, no tak já mám ráda pinoky a pohádku, no tak co? Neřeším to hodně, no, právě. Že no, si to nechám. Tady je problém prostě ten, že já někoho jinýho nechci. Musíte vy dva si promluvit prostě mezi sebou. Takže on už asi si domluvit nechce. Chudá. Tak by ho utěkla. Hele, chceš prostě si normálně... Víš co, já by tebou tak normálně řekl, víš co, já si ti normálně promluvím mezi čtyřma očima. Sedněte si třeba ke stolu, to je jedno, žádný stream, prostě nic. Ona ho za mnou už nepustí. Kdo ho za tebou nepustí? Ona řekla, že klidně, že Honza zůstane u ní a že ona dojede pro jeho věci ke mně. Normálně mám z toho chutě jednoček za to. Co to je za blbost, aby nějaká frajerka mi zakázala se stýkat s mojím klukem? A jsme se pohádali. S mojím bývalým klukem. Tak všechno s tou holkou bylo v pohodě, dala nám najíst, aby jsme měli štědrovečerní večeři, všechno. Jako to je pěkné od ní, to je jako fakt hezké. To je. Což jako já mám třeba taky kamarádky nemám. Protože ten, ten salát byl fakt dobrý. Jako to jo, no já třeba moc... Říkat nemusím, no a smělo jsem sami z toho řízku. Runka balotovka. Já taky nevím, já jsem si na poslední chvíli vzpomněla, že chci vidí klobásy, ale už se nedali kde koupit, že jo? Já jsem teď chtěla dárky ještě nějaké koupit, ne, víš jak do 12. A hrozně, a hrozně. Chrapu, ta typka nalevo je fakt jako totálně vydrbaná. Ne, že by ta typka napravo na tom byla moc líp, ale to je extrém. No. Dívejte, dívejte. Ale já ho tady nepomlouvám, kolik já to mám říkat? Ty a Honza byste si měli vlastně spíš fakt promluvit. Abo prosím, ano, dej vztahovou radu, jakožto člověk, který po 6 měsících ve vztahu je na straně, že nedostal zásuvní prstýnek. Já končím. Mezi čtyřma očima, bez prostě streamu, protože takhle, když vlastně vysvět, tak je to právě to, že to debilní, že ti lidi se začnou zase srát do toho. Což vlastně víš, jak to nikdo nechce, že jo? Nevím, já třeba, mě by nenapadlo začít streamovat a řešit tam se svým přítelem blbosti, víš, jak... To ani sebou nechce, to je ten problém, já jsem to chtěla, kdyby přijel domů. Tak to já nevím, no. Ale nechápu tady to, že proč lidi píšou tady, co jako vidím, ty komenty, že ho... Jako... Kámo, teď ale ona neví vůbec nic, proč se nad tím vůbec pozastavuje a snaží se to analyzovat, tomu nerozumí. Jak to mám chápat? No, nechápeš ani kokot, to bude asi ono, no. No, protože já jsem jednou to omylem na něj prostě stáhla ruku, ale nechtěla jsem, to bylo prostě v afektu, v nervech, že jo? Ale to není... To jsou úplně maličkosti, toto... Protože dobré, když tě nasere kluk, tak normálně mu dej facku, co se budeš s ním srát? Víš jak, ale tak kdyby to byl zase on, tak zase je to... Zase ale to... Já ti to řekl fakt na rovinu, ať to tady slyšejte lidi.
Tak pojď, řekni to. Ale Honza je první kluk, který ho doopravdy miluji a nechci o něj přijít. Tak to jsme dvě. Jako ne, že já Honzu miluji. Tak to jsme dvě. Jo, ale že já taky jsem si našla přítel, který fakt je první, ke kterému tež mám cíti. Jo, aspoň se takhle nehádáte veřejně. No, jako to je chyba, ale... No, možná někdy na streamu... No, vlastně ne, no. Za to buď ráda. Vlastně ne. Pojďme tu Natáliu nahlasit, na co si hraje. No, ty jsi kdo? Spojeň na sebe, jak vypadáš, jak moje máma. Pokavať se lidi, pokavať se Honzovi něco u mě nelíbilo. Kolikrát už mi mohl dát facku? Kolikrát? Ale víš, že on by sám řekl, že on nebije holky. Víš co, nechápu, já tady normálně prostě s tebou komunikuju normálně a ti lidi mi tady píšou také hovna na mě prostě, jak kdybych já nevím, byla. Okay, to je konec. Ok, chat, je to tady. Honza zmizel z BIA. Už tam není, je to official, rozešli se. Ahojky milunkové, všem se omlouvám za moje chování, občas to přiháním, uznávám pravdu, ale není chyba jen na... A už zas, ty už zas! Není chyba jen na straně, ale vždy za to můžou oba, chlap má být oporou a ne tohle, co se včera večer stalo. Děkuji všem za podporu, všechno bude časem lepší. A ještě vám chci oznámit, že já se chci změnit a změním se, vím, že to tak dál nejde, proto ve středu volám doktorovi, který mi dá termín a já začnu brát léky a budu chodit na sezení si s ním povídat. Doufám lidi, že mě budete mít rádi i dále, že budete mě sledovat i můj YouTube a TikTok, ráda vám ukážu, že budu zase ta šťastná shopaholic Adele. Hele, čili já si myslím, že k té Adele teďka jako nic dalšího není. A jako upřímně, i kdyby bylo, tak já už bych to nechtěl vidět, já toho mám dost. Já jsem úplně unavený z toho, já jsem vyčerpaný. Neodepsal si nic? Odepsal jsem! Adela nový Instagram story, už jsem ho viděl, nic nového tam není. Vojta to vydá, nevím kdy. Vyjde na YouTube se střih z toho celého, pokud jste nepřišli, nebyli jste tady od začátku. Každopádně, já bych pořád chtěl s tím Honzou dát ten hovor. Honza dneska to jako moc nefíloval, že jo, říkal, že jako se na to necítí a tak. Ale nabídl to sám, takže věřím tomu, že jako se ozve a že se domluvíme nějak. Jo? Takže myslím, že můžete ještě počítat s tím, že vyjde, nebo že bude ještě stream, kde dáme s Honzou hovor, třeba zítra, pozítří, nevím. A probereme všechny tady ty věci, zeptáme se ho prostě na to, já tady mám seznam nějaký jako otázek a zeptáme se ho, co jako nás reálně může zajímat. A tím si myslím, že to je další jako uzavřená Shopaholic Adele kapitola. Já teď hele, jo, jako když se rozešla s Davidem, tak jsem myslel, že to tím končí, zcela upřímně. Jo, když se rozešla s Davidem, tak jsem myslel, že je konec, Adela končí a potom jako začala úplně jako nový ark a začalo to jako, jo, zase to neostří, nevím proč. Nevím jako co čekat teďka, jestli něco takového se začne, jestli se něco takového stane znova, že jako... si najde zase nějakého novýho týpečka, nějakou novou oběť a pojede to znova, nebo jestli fakt někam třeba za chvíli zavřou, nebo já nevím, něco. Takže uvidíme, že? Takže uvidíme, co se bude dít. Každopádně pro teď k 25.12.18.24 je to vše, co je nový. S těma jíma storíčkama, který byly vlastně nejnovější věc teďka. Viděli jsme dnešní livestream Honzy, viděli jsme noční livestream Honzy, viděli jsme noční livestream Adély, viděli jsme vlastně všechno, co se dělo. Doufám, že mi neuniklo žádný info. Každopádně, kdyby nějaký nový info bylo, tak samozřejmě o tom vyjde nějaký update-ost. Čus, čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!